Já se těch vašich nikách nevyznám, já si myslím, že to je původně kodlín. A to taky není. Kvary, nebo jak jste to říkal. Já jsem tu mal sestru, takže... Takže už jsi ready, jo? Aha. Něco jako Game of Thrones style? Který hod si ještě prostě ne, pašku a jdem. Jedlo. Tak jo. Zabít. Který to fáš? Počkej, čas, jaj, dobra. Piče, už nevím ani svoju rotačku. Jedna, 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 som Roguna. 9. Já jsem Monk, když mu to je to chyba healera. Já jsem si chcel nastavit ještě v jednu auru, ale nestihnu se. Víte, jak mi to seká? No, to a také. Čak sekáš si, milička. Ty felcaster ještě tady na druhé straně. Ty kokotí mě pan. Tanky. Jdou tanky. Hejt. Odpalte tanky. Tady ten se mění na metaforu vozu u nás, ten druhej. Jinak kdo sběrá ty bedničky? Já. A na druhé straně tady depešáku. Depešák na hlavu. Označujte, jo. Proč jste označili Felcastera? Vy si tu vidí zase. Felcast, či budou dva? Ring. Když tak se vlastně to spreadlink, který vám to může vyhodit. Aby tě ten berserker neumlátil. Jo. Ten byl nejlepší na to asi. Má to na v pohodě, má to v pohodě. Jo, ale... Dobrý, když tíhám to. Bacha bomby. Dispel, dispel, dispel. Toho berserkra už. Orgované, hoď mi, hoď mi. Pozor bomby, jo. Tady. Dík. Data Bloodlust. Plošně všechno. Rančetka do toho, do vrtačky. Milíci do transportéru. A ne, chci se zabít předtím. Na prostředek jsem hodil banner. Já sochu. Ten transporter už je mrtvej. Píča. Daru bruta. Resněte Evelise rychle. Dám to tému. Pacha na ty šokové věci. What the fuck, čo ma zabilo? Adi. Dobrý, tamten nejhorší je už je mrtvej. Adi, vemte si Adi. Hantři, projeďte toto nástřelama. To má počkat. Korky na healing tideu. Mám. Grud dole, uklidněte to. Je tam spirit linka. Dobrý. Nastřelte to do Hunter.
Tady to už je v pohodě. Resti mamu. Res Elize. Hej. Špojí. Domlaďte ten prostředek. Už jedou tanky. To metamorfóza ještě a tanky už. Metamorfóza je u mě, to je v pohodě a tanky jedem. No da. Chlastám. Jsi to dostal za 350. To bys nejty na raidu dělat neměla. Až to nejdu. Střízno. Tady se to toleruje. Alebo pred. Tak, tak okay. Jako pravda, že já když piju, tak točím taky líp. Tak pozor, teďka se soustředte, teďka tady přijdou ještě takový tam ty, jak nás půjde overwhelmnou, jo, tak bacha na to. Jo, začíná chlost, takže tankovat. Já si jdu pro pití. No, tady to není úplně o tom, že budeš tankovat, tady prostě těch adů bude potom prostě moc. Tak tam je DPS ring, je to. Pozor, bomby. Bacha na bomby, na bomby. A ty naše kastery zase dáme prsten. Už jsme tady měli i vibe na 1%, nebo kolik to bylo. Jedno. Tak fakt dávajte na to bacha. Dobre, jde tam, pojďte. Napravo transportér. Ještě to focus tam, mění se. Vodný strychle, vodný všechny věci. Podnášet. Forecastu tady toho, co se měníš. Máme tu toho. Nahoře je berserka. Já jsem ho zobral. Jo, tam tu, kde se tam vzal? Nevím, no. Já jsem tam šel dnes to a byl tam. Tak, tam. Tam. Tank, lodky, jo. Zabijte ten tank hlavně. Shield wall mám. Korgine, jestli máš spirit linku, hoď jsem. Jestli máš 8 točku. Další tank. Vodní sto střelivo. Dej mi ten. Dobrý. Ale to uřím se dosílí. Oh, mrtvej. Já jsem se nevzpomenul, jak se jmenuje to ta Orgovanova vigilance, ale dobrý, je to mrtvý. Myslíš to tvoje vigilance? Jo, tam je taky. Děkuji za věc. Proč jsem dostal za 350 tisíc? Tam je půl. Já jsem okolo sebe nějaký fialový fajný kružok a zrazu jsem dostal ikačka. Tak vlastně ale kružko se nespí asi. Ale ten kružek byl na mě, akože nie okolo. A já jsem se hýbal a ono to išlo se mnou a zabilo mě to. Myslím, že to bylo od toho nějakého velkého ada na G něčo. Je to možné, no. Vypadá jako zajímavý. Potřebuje ještě někdo ty ledrové vrysty, ať vím, jestli mám dávat bonus roll nebo ne? Já bych si jich zobral. Já to jasně. Jsi tady jednou za týden teďka, to dám asi jedné. Tepe však nemá nárok pro nejtý, to jsou stejně běsový staty. Tak víte, že já vás mrdám rovno. Prolojte to rychle, prosím vás. Okay. Mindspec, ne. Perbis, okay. Inor upgrade. Ne, ti ale ten bonus roll si klidně daj. Orgované jsou tam ty taky se speedem, tam ty druhý gatě? Nevím, myslím, že iba jedni byli so speedom. Ne, oboje jsou se speedem, hele, koukám. Hej, nevím přesně, jako. Měl bys mít se speedem, teda koukám na to. Já mám, ano. Ano, a ty, mám. A na co máš gatěšek, máš 400, ne? Ty druhý mají taky speed. Ježíš, ozaj, to jsou setové. To nič, ak to někdo chce, pýtajte si, jasné, no, si, okay. Já si to zle pozrobuješ, no. Jasné, to jsem. Ok, ak ich někdo chce, ty platové, tak hovorte, dávám.
Nikdo to nechtěl. Za 47 goldů? Tak to mi je klidně trojdní. Tak je tady něco, co si můžu vyrolovat já. No dobré, zdravím, když nepadá, tak já jdem pryč, hej, čau tě. Žádný takový. Musíš zabít, ještě musíš zabít druhého bossa. Tak jo, okej. Jo, hezky. Korupte sifon, korupte blablabla. Já se nejdřív teda, budeme chtít pokračovat tady v tom setupu, nebo teda to přehážeme nějak? Zatím to můžem zkusit, nevidím to. Orgovan, Evelis, ty určitě tady potřebujeme na HPčka. Lady nám dává tankovací CDčka. Takže jediný eventuálně elfička. Ten rozazuje dobře ty. Ten dotky na bomby. Takže a depešák eventuálně to taky na ty bomby, dobré, je to jediný. Ne, já nevím, co to mám ani robit, ty vole. Ty jsi tady nebyl ještě. Ale to jsme se nedostali ani do druhé fázy. Na teleport. Jako já ani nevím, kterou bombu mám targetovat, hej, vidím bombu. Quick fuse. Quick. To bude nejrychlejší. No, tě ostatné si moc asi všímat nebudeš tam. Včera i škoda jsme budeme mlátit dotkami. Kafe mám student, díky vám. Nemáš za čo. Čekaj studené, dobro. Máš AS kafe? Ještě raz. Kafe bys měl zalejvat 94 stupňovou vodou. Tyhle máslo, já pičo, ty jsi typický rypal, vole. Vidíš mě volat, stačí, když jsi... Nesu tě Marky nějak blíž, je? Vyklazenou kolou. Kdo si zjistí, že dneska jsem hodně. Teoreticky můžou být malinko blíže, čekaj, já teďka si musím rozházet grupy, jo? Ne, je on, že tě ta modrá a bělá a fialová jsou nějak o dost blíže k němu. Sami zda. To je jedno, že jo, to je v podstatě, to je... No já si stojím na svém spotě, takže mě to je jedno, ale... Okej, tak jak to uděláme, čekaj, do každé grupy jednoho healera. Okej. Zatím to teda budeme takhle, v každé grupy chci jednoho huntera, bychom měli. Dva milí, jeden milí, dva milí, okej. Okay. Takže celisák. Ta Korgin, měsíček, Piri, modrá, nejtí, zelená. To je, ta značka je potom v jakém rohu místnosti jste potom v rámci mezifáze. To znamená, žlutá je z pohledu teďka, když se koukáte na boss, na bose, tak skupina číslo 1 má levý zadní roh. Skupina číslo 2, tam je Korgin, to má vlastně levý přední roh, tady před bosem. Piri má modrou, skupina číslo 3, pravý přední a nejtý zelenej, pravej zadní. Já když nevím, možná tu, jo necháme to takhle. My si ty bomby lodky bereme teda jakým způsobem potom? Ty máš jakoby tam ty, co jsou tady teďka u vchodu, ty máš ty, co jsou u vchodu do raidu a já mám ty, co jsou u schodu, jako minule. Ale tak nějak, jako samozřejmě my jsme na to dva, takže my si s tím můžeme poradit, pomoci, jak budeme chtít, jo. Jak uznáme za vhodné. Uděláme lomeno AA. Kolbůrová zkratka. Ačka, to ten nemám za play. Hlavně nechoď bossovi, aby ti to nedalo lomeno auta, tak. Reload UI. Já tam teďka budu chtít dát... přehodíme Piriho na druhý bomby a Korgina dáme na třetí bomby. Talisáku tu je revival zkusíme nechat tak, jak jsme se bavili, to znamená... Aha. To znamená, že bladla zdáme na začátku a ty ten revival plus nejtý tramkilka budeš mít připravený na čtvrtý pounding, jo? Po mezi fázi, protože tam to prostě není dohýlovaný. To tam necháš, bys to tam rychle odpál, dotopoval a nejtý už to potom
přehýluje tou tranquilkou. To by mělo fungovat. Já to popnu přímo, než začne castit pounding, aby se to... Takže zapnul. Já mám druhej? Jo, já to jdu přepsat. Okay. Tam to budeš mít tak, tam to máš hlavně tak. Tohle window, Iron Reaver... Jo, budete tady mít typu, první je... Jo, a byl tam Orgoman plus Nate, Evelis plus Alois a třetí... ty HPčka, protože na začátek je celý... Tak, plus Nate. Je na ten pounding, hej, to myslíš? Jo. Dobré, už jsem si vzpomenul. Ty budeš mít teďka jiný pounding. Dobré, pověď, číslo je to. Celisák plus Nate má první, druhý bude mít teda Orgovan. OK. Plus... Spiri all in. A třetí bude mít Evelis. Plus Korgin all in. Accept, send. Tyto celesáku vlastně samozřejmě na začátku můžeš bouchnout taky. Já Piri... ten první popovat nebudu, tam se hodí rain, když tak. Rank je ve druhém, pozor, tam musí být rank. Nemám nabíjačku na telefon. Mám iba USB kabel. Já si tak nabíjám telefon. Rank je ve druhém, protože druhý pounding je asi 3 sekundy potom, po tom tankovacím výbuchu. Artillery. Takže tam je dobrý, když se tam ring popne zhruba nějakých 6-7 sekund, než mě bouchne artillery, protože s tím odcházím já. To se dá. Piri tam v tu chvíli, než já bouchnu, začne točit všechny cooldowny, to znamená absorb ti přiletí do prostřed poundingu. Takže ho tam rovnou zužitkuješ. Třetí pounding je takovej, že tam je pounding a asi 7 sekund po poundingu je artillery. A u prvního není nic. Tam je až ten druhý, že to je nedohýlování z toho. Mezi fáze, protože tam je neustále nějaká damage. Takže ten první vůbec ring, ten musí být na to druhý, podle mě, jednoznačně. Jo, a jedna věc důležitá. Unstable Orb. Minulé z toho byla strašně moc damage. Hlavně tam ty naše nejlepší půly skončily na tom, že tam pět lidí bylo vlastně během poundingu, mělo pět lidí Unstable Orb. A ty lidi, co měli Unstable Orb, umřeli v poundingu. A z čeho dostáváš? On to po každém poundingu snad vyhazuje. No, ne, on to hodí náhodně na nějaký lidi. On to dává... On to háže na dva lidi. A jo, to je to. Tak nějak random to háže na dva lidi. A pokud v okolí těch dvou lidí... Jo, dobrý. V 8 yardech je nějaký další člověk, tak to chytí ten další člověk. Tu damage. A je to 26 000 za sekundu na 15 sekund. Tady na to si dávejte extrémního majzla. Jo, protože... To je... Rozestup, no. A tam je hlavně strašně moc těch zelených sraček a ještě jak on leze na zem, tak dává další, jo. Takže bacha, vyhýbejte se tomu, nevlezte do ničeho zbytečně, co nemusíte. A hlavně to inferno na zemi, ten oheň odhazuje při každém jeho abilitě. Z toho tam jsou ty staky, které tam prostě ty lidi dostanou a pak už se to nedohýluje. Plus do toho, že tam ten Unstable Orb a předtím, když na to měla vlastně nejtý samotná tranquilku, tak to prostě nedala. To prostě nedotopovala ten raid, aby... Víš co, ten raid, když je dotopovaný, tak bez jedinýho castu healu přežije kompletní pounding. Všem lidem zbyde tak 10-20% HPček, ale přežijou to. Ten pounding tě dá za těch 8 sekund dá 300 000 damage. Takže ty potřebuješ, aby ten raid byl dotopovaný předtím. Proto teďka tam na to jsou dva cooldowny. Teďka seš tam na to ci, ty celisáku máš tam na to ten revival, abys to tam dotopnul, hlavně tady v té fázi, a pak je tam nejtý tranquilka. Pokud by s tím byl problém, buď to vezmeme Ghoula jako pátýho healera, anebo přehodíme Bloodlust.
jsou dvě varianty, které se s tím jdou ještě dělat. To znamená, jako, že Bloodlust použijeme jako healerský cooldown, aby se to líp přehýlovalo. Nic víc s tím dělat nemůžeme. OK, a... Jo, Korgine, prosím tě, Korgine, ty v první fázi, nebo s lesákem se snažte stát na měsíčku, nebo jakoby poblíž měsíčku v tom směru, protože on dává, baráž dává vždycky jenom na healery, targetuje. To znamená, dobrý, že jakoby rančetka jsou sprednutý tam kolem vás, na obou dvou stranách, ty máš vlastně, ty s lesákem máte grupu 1 a 2 na healování v podstatě. Ale Piri a Nate, ty budou zase na modrý, budou mít modrou. A tam jde o to, že... aby prostě rančetka mohli stát a tunelovat bose, jo, protože yes. vás to bude tarčitovat. Je potřeba z toho fakt vyběhnout, jinak ti to dá one shot. Jo, pohra. Dává to one shot, je to fakt nepříjemný, kolik to dává. Nějaký hodně. 860 tisíc, jo, takže prostě tak. A až se bude blížit tvůj třetí pounding, tak to klidně prostě rozjeď ještě 3 sekundy dopředu, až dotupuješ ten raid, jo, protože ono v podstatě ten raid ještě fakt topnutej, když tam vyhodíš všechny ty CRčka, tak v tu chvíli potom už ten pounding to nezabije. No, sice třeba ty lidi padnou na 50% HPček, ale žádná damage tam není. Hned potom třetím poundingu je 7 sekund, tam je artillery, to se dohýluje úplně v pohodě, aby že to artillery. Pokud lidi nestojí blízko a z artillery se chodí ke schodům, tak lidi dostanou tak 100 tisíc, maximálně 150, pokud stojí blízko. A pak je tam blitz, jo, bacha na blitz, do toho se taky nechytit pro všechny, protože blitz taky zabíjí, hodně zabíjí. Při tom poundingu, nevím, běhá se to normálně pod bossa? Ne. No stojíš, tak při každém poundingu vlastně druhej a třetí, tak šamani házejte spirit linky na tu svoji grupu. Tak ono tam stejně se ti tam lidi nenaběhnou, ty musí být stejně ideálně ve spreadu, protože tam jsou stejně ty... A tak můžou se ti spreadnout na poslední dvě vteřiny, že jo, to už si nic nestane a už... ty orb stihne. Už je. Tam je důležitý, aby ten healer, který pouští CRčko, si naběhnul pod bose, aby měl v tu chvíli v range všechny. Žádný hunter by nebo žádný rančetko by nemělo stát na maximální range, ale trošku blíž prostě, aby dosáhlo na toho bossa. A ten healer, co to bude prostě házet, to CDčko si doběhne prostě někam do prostě třeba na fialovou, jo, si na ten pounding naběhne a tam to prostě odpálí. Ten to zkusit, ne, lodky? Ten to zabít. Tak dobře, tak jen to pokusit se zabít. Jsem to já, tak se cítíš, co? Já jo, celý se tady. A měl velkou pizzu dneska prej, tak... Ne, zítra budu mít. Až zítra. Ty vole, stíhám si uvarit ještě druhou večeru? Ne. Odkryj sídlo. Se teďka zrovna jem, víš? Pizzu jsem neměl už dlouho. Pojďme to zabít. Tak jo. Půl. Já poslali v Chorvatsku. Dělal si mi chuť, ty ve. První baráž bude na bomby, na měsíček. Bouchám teď. Mám. Bouchám. Pounding. Uj, baráž modrá. Táhnu bose trošku a ber si ho. Teď rozestupy, zkusím se drží. Baráž. 2, 1. Bum. Bacha na blitz, bacha na blitz. Letí v bráně, bacha. Vypadně to od bose, vypadně to od brány. Nechoďte tam k tomu bosovi.
Baruch, jo? Už to tam toč, toč, toč to tam pěry všechno. Pěš tam všechno toč. Sorry, já jsem na to zapomněl ti to říct, to předu. To byla moje chyba. A ten ring tam byl taky. A něco jsem, to byla... Vibe. To jsem měl říct, já dřív. To baráž. Jíráme nebo žijeme? No, zkus prejsť. Prežiť něco. To nejde přežít. Bez problému. 600 na 1000. Nechte se zabít. Naběhněte do toho zeleného. Teď si klikněme na DPH a počkáme, jak zomra. Prvně, já stejím blízko té bomby. Umřete, než bouchne ta bomba. Jasně, Pedy, ne, já ti to tam musím říct, to byla, tady to já jsem to Alizovi vždycky říkal, že to tam má vytočit. Tam má vidíte? Tak to se to robí. On je všeho blicem, jo. Zároveň i ten ring tam byl pozdě. Fucking vanish. Minulého, nevím, kdo ho minule zapínal. Ani. Ne, ne. Už jenom to někdo neplní tě, prosím. Vidíš tu bránu, čo je za tým bosom? Která je zavretá. Když dokážeš rozstrelit, tak můžeme jít celé. Když je prebúraš. A zaujímavé, z diaľky uvidím pekne otvorenú tú bránu. No, textúra. A to je náhodno, že nemôžeš skipnúť proste bossa. Prečo proste? Proklikejte buffy, hoďte si flašky, jídla a tak dále. Pointa 15-minutového sloku bylo to, aby lidi nestáli v unstable orbech a dalších věcech. A řekli jsme si nějaké věci, které jsme zjistili od minula. Co bude, když uděláme všechno dobře, tak to zapijeme. To jsme viděli, ale a ještě, a ještě to bude Archimondovi. Tady tu taktiku umím i na Archimonda. Ty. Mám se ještě co učit. No, bohatý, no. Ještě to trochu proclo, ty vole. Pojďte držet ty rozestupy lidi. Na modrou. Na modrou. To bylo trošku aj out of modra. Jujujujujuj. Obsaží. Někdo nám zomral. To je celý sáku, nešetři tam ten revival tady v tu chvíli. To je úplně zbytečný, že ošetříš, na co ošetříš? Můžeme vypnout, máme tři lidi mrtví. Ale jeden byl ještě před poundem. No to vím, ale dva museli na pounding. To vypněte, vypněte to. Zbytečný, zbytečný půl takhle. Celé sáku nám ten revival tam normálně odpál, protože minule tam na to bylo to, minule tam na to bylo HPčka. Navíc, prostě to tam ne, to tam, jako tam budeš stejně 3 minuty sušit na nic jiného, protože to stejně nemůžeš dát nikde jinde. Ale někteří stáli moc daleko, asi 3 nebo 4 lidi s nima to ani nehlo, jo, takže trošku blíž k bossovi. Předpokládám, že jsi asi stála někde poblíž tý failový, že jo, když to točila. No tak u bose, že jo, jsem byla, protože jsem utíkala před tím... Jasně. ...artilerkou, ne, před tím, co haže, no. Paráž. Přesně tak. Jo, bacha zase, Orgovan, bacha na tu baráže a... Jasné. A celisák prostě. Normálně vždycky ten, znáte celisáka, vždycky ho vyhodí prostě hned, jak vidí nějakou damage a prostě tentokrát nic. Přemýšlej ekonomicky. Jo. Čekáš, to bude stát za to.
Oh la la. Jo, proklikujte buffy, flášky, jídla a všechno. Are you ready? Proč u nás stojí pomerančové lodky? Máš rád pomeranče? Mám rád ovoce i zeleninu. Maso? Maso já nemusím moc. Maso mám rád, ale hodně. A co třeba Magdalín? Bomby, baráž na modrou. Ty vole, snad nejde. Šetřete to naraz. Pouchám, teď. Je tam bomba, chlapci. Bombu... Dejte. Čekaj, jdeme dva, jo. Stačí. Právě. Bounding. Běhášte tam ty cerečka. Aby to náhodou nešlo. Neresuj se celé... Neresuj se. Baráž. Jste ho dali nějaký? Artillery. Otáhně toho posledušku. Ano, stejně stopa. 3, 2, 1, bouchám, teď. Blitz. Bacha na blitz. Dej je Terenci. Potom bacha u brány. Poste k bráně. Poste do prostředka. Pouštějte ring. Mám ho. Pouštěj tam cerečka, piry, všechno teďka, okamžitě. No, takhle to má vypadat. Mám bose. Mezi? Fú. Já to viděl. Artillery. Bounding, koordinate tvoje, poukni to tam všechno. All in a Evelisové HP. Beru tě ho. Bouchám, teď. Bomby. Jo, on jede! Nenechte se s tím sejmout, po druhý nenechte to umřít, Korgene, přehýluj se to nějak. Jo, jo, sorry. A dobrý, jdeme do... Máme rest na Coldbuna, restněte Coldbuna. Pak moje. Artillery do boku všechny. Bacha na všechny debuffy, kdybys tam měl moc bomb, tak mi řvi, jo? To je to tady až bomba. Snažím kde doběhnout. Nevidím. Máš tak, máš hodně bomb, koukám. Já mám tam celk, mám tam 3 tečka. Dáš je? Vládnáš to? Po to stanu heal také. Dobrý. Nejde to tady. Ajo, ještě tady jedna reaktiv. Nemůžu už jet. Padá boss, padá ještě boss. Ještě tam jedna reaktivka, jo. A bouchne. Stejně Waffle byl mrtvej. Mě se jmo ten boss, jak jsem byl tu reaktivku. Tu reaktivku může vybrat aj... Já jsem teďka vybíral. Já jsem teďka taky vybíral, to můžeš i ten s Glittering Viskou, to může vybrat. A jak vybereš, to k němu přijdeš, jo? No, přijdeš a klikneš na ní. Přijdeš a klikneš na ní. A tam ta jak má kolem sebe takový to... ...to ohraničení, to se taky někší, ne? No, to je až posledná. To já vím. Reinforcet. No, já to vždycky nedotknu, alebo keď tak za Flynusan mi najlepší jde ta reaktivka. No okej, okay, tady to už nebyl zase tak špatný půl, kolik byl ten boss měl procent? 41. Kolik? 41. 41. No a ty rozestupy, když umíme si vyjebat baráži, tak jak psal Kolbon, chce to...
byla do rozestupy už. To podle mě to přichází po baráži, že přeběhnete po baráži a už se nevrátíte na své pozice. Dva rančetka, můžete stát jakoby v podstatě víc jakoby kolem fialový, že jo? No já stojím tu, úplně za každým. Ale ještě ma nič netrafilo. Nemá čo, on mi k tý fotce napíše. Tepláková jsou pro hici kůlet. Tak buď panga hocik doleva. Jsem post... Vždyť jde Evely se maximálně kryptové. Jo, tak kdyby nic jiného nebylo, tak... Evelis, já mám dost masterkových, pojď sem, kde si? Mám krytový žrádlo, kdyby nikdo jako nutně potřeboval. Já jsem normálně žrádlo, jsem hladný. Mám celý sáku, tam jde o ten druhý bounding, protože tam je damage právě z těch ohňů už potom. Ještě jak tam přistane, tak se rozhodí ty ohně a to se nepřehýluje už potom. No, To je ten čtvrtý pounding v podstatě v pořadí. Klidně to bouchni na ten první, že jo, ať je tam prostě safe, ať je tam jistota. Nemá smysl, ať je ten raid to play. Vám to ušetří manu a prostě starosti. Na co se čeká? Jo. Půl. Konče tu, kdo to je embody? To je takovej zlepá. To nějaký emoci, ne, ty vole? To bude nějaký uprchlík, Siřan. Ke mně bydlet nepůjde. To bych ho taky nechtěl, to je takový hajzl. Ale časem už to bude, že ty nebudeš bývat u něho. Baráž. Někam na oranžovou bacha. Depešáku. Já jsem prežil. Pouchám. Teď. Pasi, ty si. Guess. Baráži ty rozestupy, pojďte. Na modrou a rozestupy, protože bude ten. Ty vole, tak snad, to jsem nebyl asi nebo. Teď rozestupy. Ježiš, já to vydal určitě ten ring, koukám. Baráž další. Bacha, tady někdo je u mě? Ejrý, bacha, dej se něco, bouchám. Boom. Ty vole, to je na mě. Jde. Boha. Trošku ty bomby. Nechoď tak bráně. Rozestupy. Hele, má to smysl. Piri, můžeš Bocham. Si stoupnout. Můžeš si stoupnout, Piri. A už se tam všechno pouštěte. Už tam všechny ring a nic. Vzal jsem roz. Okej, tak dobrý. Přežili jsme to, ale... Dobrý, otáhni toho bose pryč do prostředka, jděte od brány. Bacha, baráž. Bouchám. Tak bouchej. Founding, teda Korkina, je to tam. Bar mi ho. Mám. Bomby. Bouchám teď. Blitz. Ne, nechte se chytat do toho blitza, prosím vás. Další blitz na zpátek. Piri, bacha. Je trefil. Nech tam. Dobrý. Dobrý, je to skoro stejný půl jako minule, akorát Cold One mrtvej, no. Tak... No to je úplně stejný. Myšlel tím, kolik lidí přežilo. Ještě jeden idiot jenom se našel. Ale nebuď na sebe tak zlé. Rip. Ty brala quick fuse, nebo tu tankovací? Ne, však tam je stále. Já se k něj postavila, nevím. A zmizela se. Selfiečky dělají trochu někde ještě. Mhm. Aha. Se tam v pohodě lotky?
Wow. Teďka už asi ne, protože celý sák tu není. Aha, tak nic. Já jsem tak nějak stál mimo ten oblak, který rozhodil a on mě stejně přijel. Ten oblak, co rozhazuje, tak tam nestačí stát jenom těsně do toho, tam ještě, on to hází ještě kousek od toho, tam 3 yardy někde od toho nebývá na zemi, musíš být aspoň. Tohle bylo spadě. Tak 2¾, no. No, já to jsem měl tak na tu baráž, že se riskuje jako debil. Je to jedna ta? A tak to je jedno, vzhledem tomu, že máme celý sáka mrtvého. Ale v pohodě, jako jsem mrtvý už půl minuty a furt mám první healing. Ale v podstatě tady to by bylo celkem, kdyby tam nebyly ty smrti, tak to byl dobrý půl, protože nám to přistávalo ty bomby, tady žádný nebyly z mezi fáze se napletu. Strašná zelená bomba, ty. Holka na něho. Sice tam bylo trošku jakoby ten wafle, jak nám tam umřel. Kolbon. Co? Tak. No, zkouška. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. To je sáku, jak... My musíme s tou artillery utíkat. Ne, ale tam jde o to, že když ten jeden uteče, tak ten druhý prostě jak si to přendáváte, tak uděláte prostě 5 kroků dozadu a já se musím hejbat, abych na tebe vůbec došel třeba. Stůj, healeři stůjte co nejblíž bossa, to je jasný. My tam musíme, že jo, tak on ten boss se furt pohybuje, myslím, jako my to úplně nemáme zas tak, jako. Méně hrdíček a jdem. Depešáku, jídlo. Ty půly nejsou špatný, tady ty poslední dva půly v podstatě. Korolače to v tom přešití mezi pára, tak to bude dobrý. Vypadá to úplně stejně jako heroický kill Black Handa. Umřel Illy a dali jsme to, teď budu umírat Fulton. Mám den. Do prdele, DJ Laszlo. Bouchám teď. Je tam bomba? Mám bossa. Bouchám teď. Bim bim. Modrá. Baráž. Per. Bílo. 2, 1. Vibe. Nechci to dobře, ale... Hej, tak není se ty bomby, ať nás to vypne. Pohodě, já se o to postarám, kluci. Naskákejte do toho zelenýho. To on mě nechtě, on mě nepomozí. Žám 2 sekundy, boys. Ne, nezničo, hahaha. Takhle to máme dát. To je hrozný boss, to jistě v té hře by vůbec neměl být. Že jo, nedá se a zejdnout tohle jako píčovi na to. Bych ho zakázal normálně. Přesná, bych si zakázal Hunty, až pak toho bose. No to ne, to Hunty? Ne. Hunty? Proč? Co to svině? A za to tak já bych hrát Paladina třeba, pak. Tak bych zakázal tebe. Já ne. Je nejhodnější tady v tom raidu. A...
týhle ty gildě. Ten boss si teďka zahrál Vibiku pěknou. Tak bych zakázal jeho. Já mu se říkneš guildu. Tak, ne. A já bych všechny ty vovka zakázal. Internety. Já bych to hrál jako, prostě že umřeš ve hře, umřeš v reálu. Takže bych byl mrtvý hned. Se nestneš. To by si, že mi tady mají hýleři tak rádi, že by mě jako restli, jo. A pak by se měl na opravy, chápeš? Já myslím, že to bys potom nemohl opustit ani garrison, ty. By mě to asi zabili v garrison. Tak co, kde ček, dem. Ježišmarja, to bude dlhý večer. Ale zbíhají se ty healeři na tu fialovou. Ne, přiběhnou trošku uprostředku, že jo, ale to je to i na rančet kápy, co se k tomu trošku přiblížili tomu bossovi, pokud je to healer z druhé strany. Boston, dobře. Dobre, mojme. Red okay. Bull power, jedem. Pozdrav, jsem si rozbrh. Já už myslel, že ses nacucal birem. Nemám pivo! Ne, nevěřím. Ne. Zatím nevěřím jako, fakt ne. A to je moment, kdy si uvědomí, hej. Že svět zpěje do prd. Co ti stalo? Nevím, co se stalo. Někdo byl rychlejší. A nebyl to ani ten. Máslo. Nebo koho spolu? Otáhni toho bossa trošku dál. Pouchám teď. Máme osamocená bomba. A nikdo jí nejede. Nějak ne. Joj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 
Airy stál daleko, Airy, dej se něco vlí. U ty baráže rozestupy, baráž, jo. Modrá. Pojď teď rozestupy dáme, šup. Baráž na někam. To je ošklivá, to je ošklivá. Hra snejtí rychleji, bouchám teď. Blitz, bacha na blitz. Já jdu k bráně už. A všichni pryč od brány, pojďte od brány. Od brány. Dobrý, nikdo tam není. Pozde, za mnou, ty vole. Řekni, až s tím budeš. Ring. Terečka, už to toč, toč to teďka, toč to, toč to, toč to, toč to. A nedá. Rozestupy. Mám. Na bílou. Bochám od brány. Korky neupouštěj. Ber bossa. Mám bossa. Franci, nemáš vůbec záč. Děkuji, děkuji. Rozestupy. Dva, jedna. Bouchám. Blitz. Bacha, na blitz, nenechte se chytnout do toho blitze. Jeden na zpátek. Byla taky pohotová reakce. Promiň, to bylo krajem. Paze. Charge, bude nám přistávat tam, dobrý. Tak jo, soustředte se na všechno, jsme všichni živí. Proklikejte buffy, nejtí byla mrtvá, tak ať má úplně všechno. Odnášejte správně artillery. Tady já nejde modrou, tak no. To je bouchne rychle. To tam nikdo nedamageoval. Jak se to může stát? No, my se zeptej. Já už tady nic nemám, máte lodky? Máte, máte. Lodky tu má ještě. Já tady mám jednu. Podaj další. Prosím, pojďte tak tam proč. Já nemám moc kam ubehnout, takže... Kdo pomoze, tady nic nemám na své straně. Tady nahoře je celá plná, jo to. To se má zabít nejdíl. Já pojdem tu ono. Ups. Režim. Z
nech tam toho bossa takhle, rozestupte se kolem něj, dozabijte bomby, beru bose. Pafle, má to teďka prohozený, to nevadí. Dávejte bacha, kam ta baráž lítá, stoupněte si tak, jak jste byli předtím. Bomby pod bosem, Beru tě. Beru ho. Běžím pryč. 3, 2, 1, bouchám. Celisáku, bouchni to tam okamžitě. Nejdý. Tam je ring spotkama, jo? Baráž. Na 20? Já si beru toho bossa, protože teďka bych chodil normálně. Tak řekněte, když chcete. Tohle prosím, tak jak to má být, ber ho. Beru ho já. Asi na 20, či? Baráž. Okej. Já bych dal tak 25. 3, 2, 1, bouchám. Blitz. Počkej, se vrátí z blitzu. A pak jsou bomby, boj. Nenechte se chytnout do blitzu, nenechte se chytnout. Bomby, pojďte. I'm fast. Od brány, bouchám. To bouchne. Od brány. Ne, nebuchně. Dejte mi něco a já musím... Mám ho. Potřebuji dohýlovat, jestli máte něco. Mám jeden res. Tak jdeme ring, či? Resněte Korgina. Tady to je to. Daj ho tam. Mám. Baráž. Čekaj s tím ringom. Já jsem mrtvý, už jim musí někdo jiný. To je jedno. Miličko nějaké. Bouchám. Teď. Pounding další je. Fed. Dej si něco, Fed. Korgina všechno to je. Podpal to tam. Všetko jsem mala na... Já jdu pryč. Bomby, pojďte teď bomby. Bouchám teď. Pozor na blitz. Bacha na ten blitz. Mě chytil. 10%. Takže ještě piju, jedna piju, fáza. Piju. Vyřešte ty bomby, přežijte ty bomby a je to kill. Jo, nestihnem zabít tuto jedno. Jo, to nedáme na bomby. Zkuste tam cokoliv, do ní napijte druhý podkyn, cokoliv, jestli máte ještě artillery. To jsme vypotkovali. Vela mrtvých. Jsme dali všechny podkyny, co jsme mali. Healeři jsou živým, dá se to stále přehýlovat. A tady bouchá. Klik. No já nemám kam utěct s tímto. Dobra, pojď. Máš tam všechny modrý? Tady je zelená jedna. Na fialu. Vidím, je bouchne další moc. Bouchá. Já jsem teď vzal jednu. Bouchla bomba. Quick fuse. Tady je další quick. A to u mě na zelený. Teďka už nás pozabijou, to je jasný. Veľa ľudí bylo mrtvých, než by sme to zabili ešte, než vyběhne hore. Mhm. Přesně tak, tam bylo těch 5 smrtí, vlastně tam nám chybělo 20 mega. Evel is execute fast a tak. 18 mega, že? Vafle, jestli to nedáš, tak chceš tam. Clutcher kick. Vola. Au. Dejte mám to někdo. Prosím. Jak stál, zrazu spadl na zem. Bochla bomba. Jak, kde nebyl nikdo, Darve? Tam u nás dárem se jsme byli vzadu někde na modrou kousek nebo kde. Já jsem byla na modrej. Jako healer mi se modrý. Healeři by měli jakoby být neustále rozprostřený tak úplně neustále stejným způsobem. Ghoule, hele. Ještě tu ghoule na TSku. Momentálně to vypadá, že se to takhle zvládá. Teďka tam plus měl kolik? 15 milionů. 17 8%. Milionů. 8%. Takže buď tady jdeme nahoru, ale myslím, že teďka ten setup asi měnit nebudeme. A teďka jsme ufalk blízko killu. Prosím vás, bylo to jenom o těch pár smrtích, jo? Tam v podstatě opravdu... Ten ring, mimochodem, nešetřete. Nešetřete ho, klidně ho prostě. Jakmile přistane boss dolů, tak máte najetý zase 3-minutový CDčka. Máte tam prostě, tak ho tam odpalte. Druhý podky, 3-minutový CDčka a okamžitě ho tam hodně hoďte.
Není to lepšie do tých, od 20 ten ring s tým všetkým? Tak na 25 bych to fúšil. Ono sa s tým strašne dlho čakalo, tam fakt 1,5 minúty stalo. Ne, ne, ne. Hele, ten eventuálne, když ho odpálíte okamžite ten ring, tak teoreticky ešte môžete stihnúť možná ten ring dát třeba ešte na 5 sekúnd proste než vzlítne. Jo? Hmm. Okay. No proste zabijou se bomby, všichni jsou u bose a dá ring, prostě tam fakt nemá smysl na nic čekat. Na ring bych dával na cooldown, ne, to bych prostě... Nemůžeš ho dávat na cooldown, protože takový ten první, ne, takový dáš na začátku, pak máš 2 minuty a on vzlítá nahoru ten boss zhruba. Nebo i v blici, takže to nemá smysl ho tam dávat, ale teoreticky by mělo smysl toho tam dát, když by ten boss měl třeba 2 mega nebo 3 mega, aby se ho domlátil, no, eventuálně. No, však v bombách to těž pomože, ne, když tam je. Na bomby není, já ho dávám, než vzlítne. Ale ten ring, než vzlítne, ho nedávej, to je blbost, tam ho nevyužiješ, potřebuješ ho, aby se ho měl hned, jak přistane, když jsou nový 3-minutový CDčka. No a jakože já jsem mu dal vždycky, ještě než vzlítne poprvé. Asi si tu? Tam je, jsi potka nebo flaška? Flaska. Tam bych ho fakt nedával, protože tam... Takže ho mám dát na bomby? Ne, až přistane. Ale ty si chuj, to se dobije po bombách. Ale po té, co přistane, tak tam máte nový 3-minutový CDčka. Vy tam vyplitváte bez toho ringu. No co, však ring můžeš dát. A ten ring předtím, než zlítne, tam dáváte vlastně na co? Na 5 sekund, než potom jde do blicu. Nož, do jakého blicu, vole? No, full loaded, ty vole, tam ta pičovina. No on dá, prostě dáš ho na start a pak ti vyjde na posledních 5 až 8 sekund. Pak máš bomby a pak jak přijde, se ti nabije. No ale to už jsou zase... No však na ty bomby je užitočný. Ne, tak mě to jedno, klidně se ho tam dejte. Já bych ho nechal na tu druhou stát. Lebo ty bomby potřebujeme hned. Na co ho chceš nechat, Lodky? Na to, až ten boss přistane, bych ho tam... A to se dobije, ale víš, do té doby. Mare, nemáte to jedno. Není to. Jsme to skoro už zabili tímto způsobem. Za tu dobu místo tří použití prstenu ho použiješ dvakrát, jak říká Lodky. Jako myslím si, že nevajpujeme tu na to, že nepoužíváme prstenu, ale na to, že tu umírají lidé. Však teraz mali 7 minút, takže 3x sa dal použiť. 4x. Elfička, ešte jídlo. Akorát, že to vlastne to použití toho, akoby to druhý je takový na pár sekúnd, že jo, v podstate nemá žiadne, nie je skoro žiadny gain, že jo. No jo, ale stáhneš ho aspoň trochu ešte. Otázka zní, kdyby som měl potom na začátku, kdy mají jakoby, když přistane, tak to mají... Ježiš, to se stihne, chápeš, že ti to tady říkám, že se to stihne. Vážně, to tam stihne. Jo. Teď se dobře. Pojď máme. Tak jo. Půl. Proklikejte buffy ještě. Meranči jsem se tady. Hráš. Bochám. Ejri, kde zase si? Toto čo je za baráž, to kam ide? Tam. Do prdele, ty vole, jak to? Resněte Korgina, ber bose a otáhně ho víc do prostředka. Tři, dva, jedna, bouchám. Necháváte se přejít. Ty bomby tam. Ty bomby u oranžový a... Prv zadbrány. Tam jsou tři, ty bouchno. Tak já tu idem tu jednu solo celý čas. Hype.
Dávejte na ty bomby, pozor, jestli tam jsou tři najednou, víš, jak to zaprvé to tam jedno zahlašte dopředu, aby to teda se toho všichni zúčastnili. A za druhé fokusujte, protože tady to jako není úplně správná damage do nich. I milí se tam na ně, pokud je uvidíte, pokud jsou takhle blízko obos, tak se tam prostě na ně urvěte, to jako. Ne, teď jsou daleko, a čo? Nebo odběhne. Nebo, a tak zase, tak. Keď jsou cez celou platformu, tak nemusíš, že? Já jsem tam jednu nadotkoval a já si vyčujem dotky a pozerám a že jediné, čo to damageovalo tu jednu, boli len tie dotky, tak... To neví potom, no. Já neutiahnem sám bombu jednu asi. No, Darve, také byli na tvojí straně. Já to říkal. To jsi říkal. Tím, že jsme mali farmu, že? Já jsem to těž vravil. Ne, to jsem neříkal. To řeknu až po 3 hodinách. Tak to neříkej. A zítra by to nevypadalo vůbec ani líp. No to ne. Třeba nebyl. A když mě to nevadí, já jsem tu s váma rád, i když umíráme. To byli na 8% sakru. To je, myslím, že v rámci progresu je celkem dobrý. Teďka už to jenom dozabít. To je bylo jenom o těch smrtěch. No, většina věcí o těch smrtěch. To jo. Tak dvě bomby na měsíčku. Minulý pol byl celkem vtipný, protože išel baraž na fialovou. Bouchám teď. Ejri, zase blíž bosovi. Potáhnu toho bose trošku víc na prostředek. Jdeme to tam chodí, ty jo. Baráž, bacha. Kde stojí ty lidi na stejných místech? Jdeme, bacha. Ty bomby na modrý. 3, 2, 1. Tak to bouchám. Si uděláš, prdám. Já resetně, když si... Zase blici. Prvěž od brány. No. Pouchám teď. Dávejte ring. To, co tam pěry, všechno. Teď. Boom. Na jeden res. Na kolbu nás ideálně. A už se stoupně, ale když umře někdo další, tak stejně. Uhejbejte. To neumře. Bouchám za 3, 2, 1, teď. Korgy, nepouštěj to tam. Ber bose. 1, 2. Blitz, bacha, jsou tady, jsou... Zabijíte bomby. Fáze. Tady na modrý je jedna bomba, dobrý. Bože, to asi... Ještě na svý místa, pojďte. Hlídejte si to, co máte. Vybíhejte ze všeho. Vybral za mě. Něco ty jo, jsem nevybral úplně ideálně. Chceli jsi možná nějaký CDčko? Ale něco vybouchl. Tak už ne. Ne, to někde bouchla bomba, ne? Reaktiv, no. A kde byla? Na zelené. Tak ti jsem si vlastně všiml.
Rip. Ajajajaj. Já jsem jednu vybíral, že tam tu druhou jsem nemohl. Wafle, tak jak tohle nedáš, tak jsi fakama. Jo, tam ještě nějaká reaktivka. Pojď, dostaneš ty to. Máze, ale. Ty bomby jsou někdo, tak... Mamuta, please. Ty modrý bomby mě tak serou, že... I když mám vyplý ty... I když mám vyplý ty... Barvy. Ne, ty... ty... Trady, playty. Tak prostě, na, když je to prostě přes celou mapu, tak nepoznáš prostě, jestli je modrá, nebo jaká je. Ta modrá ti jak divně bliká, ne? Modře. No ona jako ona světílku je modře a když na ní koukáš prostě přes půl mapy, tak to není prostě moc dobře vidět. Tak ono svítí i majáky třeba v Itálii, že jo, ale také nějak nevidím, no. Jsem docela blízko. A zároveň když máš vyplý plejty, tak nevidíš, co tam záru jako je, že jo, protože abys viděl tu modrou. A viděl si i timer, prostě není to takový, jako není to úplně ideální tady z toho pohledu. A máš zaplý monitor? To není dobrá poznámka. Monitor? Co to je? Navrhni monitor. Vlastní addon od tý, telku mám pustěnou, či to nie? Ty ve televizi jsem neviděl už 20 let. Jdeš vždycky, když jdem okolo něj. A dávejte se jinak pozor na ty smrti v blicech a barážích, jo. Jste. Jo, jinak ten finger nevíde, takže se tě omlouvám, letky. No právě tak jsem to myslel, já jsem si tím byl 100% jistý, že nevíde. Proto tak jsem to radši že... pošetřit takhle, ne? No tak já to nechám, celý na spadne dolů, no. Hned, a pak to možná vyjde, no, nakonec. Tak jo, Redček byl. A Sibora je tady. Jo. Tak cool. Kula, to je 8 nebo 33% je jedno. Historie se ptá stejně na to, jenom jestli jsme to zabili nebo ne. Historie. To jak s maturitou, buď ji máš nebo nemáš, nestane se oznámky. A už je tak skoro useless. Paráda. Se na maturitu. Mám vzadu. Oh yeah. Ach jo. Tak to asi vajpni už. No, vajpni to rovnou. Tak nevíte si prdeli, kurva, ale... Dva mrtví na první baráž, to by fakt být nemělo, ale... To se omluvám, já jsem nestihl. Prosím, bum. Daj, jednou ti to nevyjde, že jo, má vlastně sedě. To je první smrt na nějakou takovou polovinu. Jenom jednou. Ano, jenom jednou. Tak já jsem si nechal nahodit 9 staků, co vy? Myslíš dump ending, nebo jak se tomu nadává v tom? Nebo ne, to není to vlastně v arenách, tak to já nevím, prostě LFR, bychom potřebovali 9 staků. Determination, ty vole. Dump ending, ooo, pvpčkár. Mythic Determination. Prosím tě, Lotky, jeden večer chodil BGčka, hnedka všechno ví. Teď se mu ty spely pletou, ty jo, jste mu to neví. Už vůbec neví, ty, co se děje v PvF, PvP, už nezná ty rozdíly vůbec, ty. No. Všechno to splývá. Všechno to jde na velký PvP. To stíne co nejvíc. Čekal jsem vare někým, Warlock dostane 5 stakov na redukciu healu. A je tak se healoval. Prostě prehealoval full damage. Nice. Dem. Tak prečo nehraš Warlocka? No, ma to nebaví. Půl. PvPčku Warlock. Pre retardov. Se nabídně bych majstrovi, to je. Jo, a nebyl nabitý prostě. Ale musíš mít víc jak 60 titulů, aby jsi vůbec za něco stál. Ne, to má on, to nemůžeš mít. To nemá nikdo. Co mám já, ty vole? Ty máš Birel. Piči, už ty jo. Zase. Ale ještě to já. Zase. Nič, ještě jeden taky to vibe a já končím, jako toto má nebaví. Ale, stůj tady. Jsem se lekl. Nic nás nezastaví. Hmm.
Žížala Julie. Ne! Já jsem nestihl teď. Tak jo. Jak výborní zásobu jedla. Můžete mě nasobat na zpátek potom, já si rád. Já jsem si, já jsem měl 20 run, ale si se tatíma půdama se celkem rychle spotřebovávají. Jsi se přepočítal. Ano. Já jsem jich měl taky 20 a ještě jich mám 11. Lodky pracují vůbec nikdy na tom, aby si udělal tu reputaci. Jo, občas. Tak ty máš tolik goldu, tak si to koupne prostě, ty. Ale tak já mám to. Spravíš k tomu jiné rybky. To v guildbance, ne? Tak a je za to Ačko, hele. Stejně potřebujete se teďka to. Navíc mám, čekáme na ty ringy, že jo? Teďka. To je fakt. Na jaké ringy zase, kurva? Ček máš 30 cooldown. Já na tyto ringy. Korgin, řekni si firmu, on by ho měl mít ještě tak 5000. Co? Ty máš 17 dní, jako Jimmy Kim Time. Mě 13, tyhle. Tady ty keci si nejsou vůbec vtipný, bych vám rád řekl. Že to není vtipné? Tady ty keci s tím, kde mi končí game time. Ne, jako já se těším na to, až mi to napíše, jako tvůj game time končí za hodinu a bude 7 hodin před raidem. Mě za 3 měsíce. A to je dobře, Do té doby ti to třikrát přesně nebavit, vole. Vidíš, já jsem si jsou... za sebe taky 3 měsíce, hej. Já se ho zaplatím, nebojím. No, 25 dní. Tak já to mám tuším do marca, takže mě se tak skoro nezbavíte. Já to mám do decembra. Já tu o goldy si tu jdem game time, závod. Za chvilku z másla bude to Horse Fox styl. No no je fakt, že čím to bude bližšie novému datači, tak tím to bude drahší. Boháč, jo? Kolik to teďka stojí? 50 tisíc furt, ne? 52. 26. Už 52, jo? Ježišmarja, tak to jsem musel nakoupit, abych jsem to měl zase nějakou do budoucnosti trochu. 52 jsem kupoval... Za 30, ty vole. A to jsme nadávali, když to bylo za 35, ty vole. No přesně tak, ty vole. Ale dáme rediček a půjdem to zabít? Jo. Jo. 48 tisíc jsem platil naposledy, před asi jo, ještě lotky, jasně. Týždňom. Já jsem tady, akorát jsem si nevybral poštu. Vybírám poštu. Fú, to keď takto půjde ta cena, tak končím. Tak vytáhneš kreditku a... Tak, pro kolik je to prvý... Proč myslíš, že jsem to explosil 200, ty vole, abych měl další garrisonu? Já mám asi, počkej, kolko mám stověk? 7, 8, tak nějak. Da. Pojďte, teď mi hraje hezká písnička. Britney. Je to rozbory Gold a Robin ďalší zase tak domorny. Takže... Glass is canon, nevím, to... Castle of Glass? Jo. Jak to není... Dobrá písnička. Jak to není DJ Maslo, tak to není ono. Ale to už si tam moc lidí nepamatuje, takže to je dobrý. DJ Bobo, vole. DJ Laslo, ano. Ano, DJ Laslo. Pacha na modrou. Něco ve stylu šukal bych kozy. Ne. Já bych šukal až bomba. Je tam pár bomb na tej... Ale co posláváme šukání? Čeho? Ty nechceš šukat? Pacha, ale já jsem jednotý. Mě někdo volá naskať. Ticho. Sousedte se. Teďka jo, to bylo těsný. Viděli jste ten safe, ty vole? Barák, náměstíček. Ke mně, pojď za mnou bose. A nejde. Fuck you. Ber. Naši bomby zastavili. Paráž. Jo, kouká. Maslu, řešíš kozy, vole. Ne, ale to letělo strašně jako na hovno. No. No, taky koukám, jak se tady necháváte krásně hitovat těma. No. No nic, to je zase takových mrtvejch, že to nemá smysl vůbec zkoušet. Na lodky ho, pojďte. To je tutovka, jako. Jako, pokud se 5 lidí chytne do blicu, tak se vrátíme tam do toho, že prostě se nedostaneme ani do mezifáze, no. No, 5 lidí chytne do blicu, když někdo tam tě bomby nezabíjí, seru na to.
tak se dáme. Pojď tam pár minut pauzu, já se zkuším na záchod. Vyvětrejte, zapušte si a vyřiďte si hovory na Skypeu a nevím co všechno a za pět minut. Já se to nebavím, že mi to tu vyskočilo. Můžeš, máš zapnout Skype? No, tak nebudem si ho vypínat. Odstříhněte se od světa. Vašku, kolik máš 4? Já nechci zavřít Facebook. Byly hodně drahý, tak jsem je nekupoval. Já jsem kupoval, já teď nemám čas rybařit. Máš Garrison Resource, jo. Piče, už jak jsou drahý. Mám ti 20. Jo, to bude nestačit, tak já ti za to dám satisfakci, jo. Alespoň minimální. Teď mám asi 200 nebo 300. Ty vole. Já když jsem viděl ty ceny, to co tam teď nastavilo. To ne, 200. Tak, to 100. Taky se jdu provětrat, tyjo. Tak bolí nohy, tyjo. Yes. Ty u toho nějak stojíš? To má z toho běhání. To mám ze včerejška. Tak to byla první moje závodní jako 10-kilometrovka. Po 5 měsících jsem běhal, já jsem předtím vůbec... Ne, já jsem od tělocviku na základce, tyjo. Já jsem 5 měsíců se nehejbal, tyjo, a teď najednou 10 kilometrů. To běhácký. Já jsem to měl podobně, akorát tam mě skolil běh na zastávku, tu kusovou. Ale jako prvních 5 kilometrů já jsem zvyklý normálně běhat doma jako 5 u nás, ale tyhle těch dalších 5 tu už jsem nemohl moc. U býváku. Ne, to ne, no, já mám běhací pás doma, když jako přes zimu běhám doma. Já myslím jako do kolečka. A to ne. U bývák teď předělávám, takže to mám rozbouraný. Je sám. Ale příští rok chci půlmaraton, to je 21 km, 24. To musím cvičit, ale. Oni mi tam fakt napsali st. Má slot? Ne, moje příjmení popletli. Místo d mi tam napsali t na konci. Takže ty jsi to vlastně ani neběžel. No tak kuce... počkej, když ti tam napíšu kokot, tak je to dobrý, ne? Ne, posavát. Mi napsali místo posavát.
Já jsem viděl, co jsi. Co máš, jo? To mi zajímalo, co když máš teď na minutu, tyba, nezajíš tam. Podpochneš ty ostatní okolo. Mašinka! Má zpoždění. Zase s superklikama na hranicích. Kule, jestli to se střelíme zítra ve 21.30 a co bude potom po zbytek dne, uvidím podle lidí a jak to půjde třeba ohledně celisákova netu a tak dále. To právě ti nedokážu teďka říct, proto právě se hodil progres na dešek. OK, dejte si jídla, jsem chtěl říct máslo, jak jsem viděl, že první máslo nemá jídlo. Já nemám jídlo, jak sekundu, asi plesním portály a ještě... Však on asi... je jídlo. Akibav dává maslo? Co říkáš? Že Akibav dává maslo, dejte si maslo. Šanci, že uklouzneš. Vyskozíš. Čiže spít, hej. Ej, co máte proti mému slow, tak jaký knockback. Předchozí se mi ještě horší než máslo, ty. Škoda, že se wafle třeba nemenuje chleba, nebo něco takovýho. To bysme mohli najít nějakého healera, třeba jako chleba, healy, máslo. A tak wafle je lepší chleba, ne? Tak to ne, lepší byly tady jako dvě postavy pose a ruse. A Lotky by křičil pose, ruse. Co já řešíte? Že potřebujeme najít healera, který se jmenuje chleba. Aby mohl dohlížet na máslo. Aby si ho máslo mohl namazat, jo? A Gilda se jmenuje chlebník, víte, že ty jo? Dárve, dej si máslo a jdem. My jsme se jmenovali snídaně. Ty akorát se to šel povedat. Jak? Snídaně. Tak jo, najděte marmeládu nebo ten, ne, to sport, jo. Se jmenuje soustředit, ale nahoru, ne? No měli jsme tady sirupa. Tak jo, prosím vás, máme hodinu a půl na to, aby jsme to domlátili. Odpočinuli jsme si, tak teď to dáme. Jo, babovka byla dobrá. Jo, já nemám tohle. Babovka? Jo. Už se aspoň vlastnáš. To je moc tlustý. Ticho, fokus. Bomby, nezapomeňte na ně. Dva, jedna, boom. Boom. Nejty, já ti beru práce, koukám. Aspoň je to krásně topnutý. Chudák bude nezaměstnaná. Baráž na měsíček. To bylo hezky, jak to řekáš, když to tam vlíklo. Já jsem si vešel, kam to jde. Otáhni ho trošku, jo? Modrá. 3, 2, 1, bouchám. Bacha na to. To bylo map vzadu. Blitz. Bacha na ty blici. Ty bomby vzadu jsou naprosto neručený. Dole, jak to že jsem měl... To mám nějaká prohozen. To nevím, co jsi. Tak počkej, teď ty s tím vypadni teďka, ale... už to napouštíte ring a všechno. To bylo taky divný, teď to nás prohodil ten boss úplně. Korgin, může si stoupnout nebo dostane res? Nemůže stoupnout. Tak si dostane res. Nemám ho v dosahu. Pomrdanč. A Fasikora stál někde... Tyvo, já jsem ti to vzal, Sosa. Nalez jste na tanku. Já jsem teď nechápal, co ten boss dělal, prosím. Máš defensenci? Mám defensenci, Ježíši Maria, tady to máme. Ten boss prostě, ten boss nás prostě, nám najednou z ničeho nic uprostřed bossa začal přehazovat pořád dítě artillery, víš?
tak jako se random rozhodl, že to bude házet opačně prostě. Sorry, já jsem se uklikol na ring, keď jsem ona. Pardon. To máš stejně asi jenom ty cooldown, protože já nemám. Já taky ne. Nemám. Já mám. Sorač, má to mrzí. To. Tak počkáme, no. Preto som si ho dal extra tam, kde sa nemôžem ukliknúť. Třeba na F6, že? Ne, nemám napindovaný. To máš prostě v F6. Control Shift 154, jo. Jak se poznal? Ne, mouse klik na ikonku, protože, na obrazovku. Já jsem se ozval, protože dárve vím, že vždycky, když řekneš F6, tak vím, že narážíš na mě, protože já mám na F6 taunt. Stejně nikdo nechápe, jak tam můžeš čukat, ty vole. F6. Běrem spadnul. Kdo? Běrem. On zkoušel teď krátké, no, od F4. Chtěl na sebe dát už tajdu, vole. Instant vibe. Počkáme, no. Vidíme, buď to mi přijde nějaká zpráva, nebo ne. Jak snadno kásti Triptidu na sebe, nabinduji na F4. Však to bylo kdysi na tom Blizzardním fóru, ne, že? Tam kdo si psal, že mu vždycky hra spadne. Jo, jak si nastavoval ty bindy, a pak, ta odpověď Blizzardu, jak tam udělali z těch závorek. A nebo dejte jí do Ctrl Alt šipku dolů. Jak? Ctrl Alt a šipka dolů nahoru. Co to dělá? Otočíš si plochu, ne? Jo. Jak se otočíš plochu? Ctrl Alt a šipka nahoru dolů. Jako, nebo si jdej doleva, to je ještě větší prdel. Nebo doleva doprava. Proč máš když Ctrl Alt držíš a mačkáš šipky na klavě? Hele, tak mi by to nevadilo, já bych jsem se jenom vyrotoval monitor. Ty piče, to je drsné. Víš, co je nejlepší? Hej, to tak nejde hrát, jo. Uděláš si per screen jako obrazovky. Nastavíš to jak tapetu a otočíš mu to. Ještě si říš, co toho zamyšlí. A ta ozvěna je dobrá. Korkín. Hej, já jsem se to nějak posral, mě to nevíte rád, toho. No, vypečené repraky při mikrofoně, čo? Hej, jak to máš otočený teď hezky? Počkej, teďka to mám dobře naštěstí. To ještě není, vole. To děláme v práci tady to. To někoho zkusím udělat. Padlo mu to. Ale nejdřív mu dej prskně normálně ofoť obrazovku, ulož to jako obrázek a nastav to ještě jako tapetu a otoč mu to. On bude jezdit myší a bude hledat prostě. Ono by stačilo, kdybys mu tohleto nastavil jako tapetu a potom dal skryt ikony, vole. A on by klikal a nic. Otázka zní co to, no. A udělal, počkáme, no. Když se nebude připojovat, tak vymyslím něco dál. Co bychom poté mohli dělat dál? Třeba Piri použiju toho. Mechmajstrovou taktiku. Ty vole. Já si nemyslím, že Piri použiju Mechmajstrovou taktiku. Tady máš toho paladina, ne, léčitele. Jako už teďka máme jednoho vlastně altového, nebo ne altového, jako ne toho ne. Ne úplně z ospekového healera, nemůžeme to jít na dva ospekový healery. No jasný, že jo, ale jako nouzovka lepší pořád než nic. Wake up! To jako nouzovka by bylo lepší, že bychom potom šli heroik, no, a viděli bychom, co no. To udělali teda. Ano, heroik, Archimonde. Ale to zatím, no. To zatím necháme na to, jestli se to Piri připojí nebo ne. Okay. Co tam máš? Se mrkni na tom opět. Rasál mi. Houpnul, net mi napsal. Jo, to je přesně ano. Houpnul nic a děti, vás. Právě. Možná byste napěkovali. Jinak já bych vás poprosil o jednu věc, jo, vy co teda jako tak nějak jako teda sbírím nejste kamarádi, tak ho prosím vás ignorujte a nemějte na něj neustále poznámky, když i on vlastně v tu chvíli nic neříká. Takže já jsem dneska ty hodnej na něj, já jsem nic neřekl. No, jsem slyšel. Maso začal, když byli, až to když to pěrem spadlo.
Jo, ne, ne, když se Pyry není, tak já nic neříkám. Ale to je pěkné. Já jsem mu dneska i slušně odpověděl a poradil. No. No jo, to jo. Vlastně, co jsi mu řekl, radši dneska mlč a nespívej? To ne. Říkal někdo jiný. On se ptal na virtual ticket na BlizzCon. Hej, však vidíte, že prostě toho Iron Reavera dneska nedáme. Jsou tě depešáků. A proč jsme ho nedali, ty vole? Nebuď negativní depeš, nečuji jenom já negativní. Se říkalo, že se prostě zabije, tak se zabije, kuj. Ček ano, na heroiku. Však depe, keď se ti nepáčí, tak... Běž, máme tu dost lidí. Fakt? Tak je tu Corlin. Aj z noha. Bo já jsem střídat chtěl už na začátku raidu, že? Já bych nevím, jestli bych teďka tady úplně chtěl dělat... Titan změny, protože prostě už se tady ten setup, už tady ty lidi všichni to tady znají, toho bossa, už na něm byli. A... Mají ho prostě nějaký způsobem nachozenýho, no. Že se třeba v 90% případů dokážou vyhnout baráži. Pokud to není dneska ta první. Ta první je kritická. No, když zítra půjdeme, tak neberem s sebou taky ty cípáčky, ne? Já tu zítra nejsem, takže nebojte se. Myslím, že ty dva určitý. Ty minulý IDčko. Nebudeme brát všechny, neboj. No to jste mohli povedať už skôr, že Archimonde sa neplánuje dneska, by som si zašiel na normál. Ja teda z neho chcem stavku, viac ako nejaký upgrade. No asi ľudky, poďme ten heroj. Tak počkáme chvíľku, ja si možná zavolám za chvíľku, takže ešte taky offline 3 minúty, nebo jak dlouho. Tak zase to je neodpustiteľný, ideme. No. Ty už jste úplne toho, 4. To je dneska 4 hodinu. Já nebudu dneska popichovat, já jsem hodnej od teďka. Kdyby se nesnažil hodnout jako želovička, tak by ty pakety dorazily taky reference. Tak asi jdem prepiť, jo. Až oni spolu nebytlí, ne, nebo co? Ten já jste na TS-ku 21, je tady. Cool navíc, a kdo je ten další, to vůbec nevím. Jo, aj znova. Aj znova tu je. Jej. Je tady někdo z vás Popa Olaf? Cože? Já nemám přátelí nějakého Popa Olafa. Tak mu napiš, kdo jsi? Jaký jsi? Už se ti chtěl nastěhovat do bytu. Já tady mám volný dvě místnosti, kurde. Dáme mu do 22.05, pokud se do 22.05 nepřipojí, tak půjdeme ten heroik. Znamená... Ty bys jako chtěl ubytovat je u sebe. Ne. No tak. Tak kdyby to byla nějaká hezká slečna, tak já ji ubytuju, víš, jako to není problém. I kdyby to byla muslimka. Ne, já tady ty nemusím ty muslimky. Preboha živého, fuj. Jo, já vím gule, tam... Tam by se s tebou počítalo na heal, tam jako tam je to v pohodě, že tam to... To celé sáhnej tý Gorgin a ty utáhnete, ten heroik, tam šlo akorát o to, že ten mythic nemůže jít dva v ohýlu na progres, to není úplně to pravé ořechové. Jako by prdel, kdyby jako topnuli třeba Pyryho. Ale kolbou ne? Mhm. Ty lísku nejde sehnat, veď na ten... Asi ne, no. Prazen. Jako můžeš určitě to někde někdo to... A když tam pojedeš, tak tam na místě nejde? To nevím, jestli to myslím, Google je to pravé ořechové. Možná také nějaké free lístky, ale oni hlavně se nikdy ani neprodávali, ne? No, jako prodávali ne, ale když tam přijedeš a prostě, jestli tě dovnitř pustí, nebo kdyby jsi něco zaplatil, něco málo. Tak určitě musíš zaplatit minimálně lístek, ne? No, oni byli zadarmo. Jako ty lístky byly jenom zadarmo? No, právě byly asi 3 kola nebo 4 kola, co je dávají zadarmo, no. Aha. Ale nikdy jako nenapsali, jestli tak tam jste někdo na Twitchi, vole, to je fuk. No to já bych se tam podíval, no. Já tam jako taky bych si tam asi jel podívat. To je o ničem, hele, tlačenka, smrát, vole. No tak já tam potřebuji do Prahy. Hromada nerdů, tyjo. Teď ještě se někdy ubytoval, tyjo. Proč ubytovat Prahy večer? V Praze máš kamošek svině, ne?
Aha. Já nevím, já to mám třeba dost kamarádů. Já taky jednoho, dva. Tam každý studuje, ty, tak řekneš pozdě na kole, ale ty. Já se rozumím s každým, kdo je v Praze na hlaváku Burger Kingu. Takže tam s těma bezdějákama, piče, jak tam spíne. Tak, tak, to je jedna velká rodinka. Ty vole, já jsem jednou pičil v noci z Prahy, asi ve 4. Já jsem se tam bál na tom hlaváku, vole. Tam je to šílené. Jo, prosím vás, když vás už tady takhle všechny mám. Ale jestli někdo ze Slovenska si zaběhnout noční běh, tak je vnitře. Já tam jdem zajtra. Já 10 km. Už jsem to několikrát říkal a teď to tady zdůrazním, že vím, že tady jsou nějaký lidi, kteří chtějí chodit Outrady. Potřebuju, aby se těch Outradů někdo ujel a aby je organizoval, protože já to opravdu dělat nebyl pro mě na to, nemám čas a zajdu to dělat, ani nechci jakoby organizovat ty Outrady. Si mám dost práce s guildou a vůbec s Mine Raidem, takže prostě nemůžu organizovat Outrady. To, co je tam teďka vypsaný ode mě, bylo jenom, že mi to bylo řečeno. Tak prosím vás, byl bych fakt rád, kdyby se toho někdo dobrovolně ujal, kdo tady prostě to úterý má čas a kdo prostě by se zorganizoval, jak tam to prostě, jak ty alti budou chodit a tak dále. Prostě já to klidat nemám problém to chodit, ale prostě nemám čas se tím zabývat, jakoby tam by závody v tom točení. Hlavně to druhá věc by byla fajn, kdyby měl někdo alta, který je něco jiného než damager. Protože když už bych si chtěl třeba zajít i altrate já, tak tam nehodlám nic mainem. Já mám alta prista, ale altrate on mě tam nebaví na to vůbec. A jako heroik nebo normál? No, furt se chodí normál zatím, že jo? Defer. Na těch Outradech já i tak hledám len bordel a... Dám ten heroik, ne asi. Jo, asi. Na Battle.netu furt říkal, nic. Říkal se 22.05. No jako už běž 10 minut, že jo? Já mu zavolám, jestli má nějakou, jakoby, jak to tam u něj vypadá, jestli mi něco řekne a to... Zvrmi vypadla i mobilní síť. Dárve, ty máš zajímavý a představu. A právě mi do toho něco vlezlo. Okej, já budu ven. Tam se všichni rolou ven, ty vole, já přitom... Už jsem tam dal heroik, prosím vás, invitněte Ice a invitněte Gula a jdem ten zbytek. Tak mě ani nevolej, to nemá cít. Vem mi Kodlina, ne? Vezmeme všechny. Ať mu to byla darm, jo, ten má jako jít. Vezmem celý realm. Cože? Já mu volat nebudu, to. Ty děláš, že jsem tam dělal. Jak to můžeš vědět, co tam dělá? Máte zaplý webky a koukat na sebe. Myslíš jako, že teďkon stojí v rohu, jo? Tam prostě podřezanej, ty vole. Ježišmá, co mi dělá ve země, ty vole. To se úplně posilu, ty jo. Tam dlouho třeba, že jo, ty jo. Kudá. To jako ty říkal, s kým to rajdujeme tady, ty jo. To jako není sranda tohle, to jako... Počkej, a můžeme ty vzít Móňu? Ne. Já jsem se těšil celý den. Co to je? Kdo to řek? No kdo asi? Nikdo, Lala. Chceme? Nikdo. Čo? Nikdo. Móňu. To je Móňa, pičo. Ona tu není, že jo? To je Móňa. Jak chceš říct, který ho mladou, když pěry nemá net, ty vole. To je balance druid, ne? To je nabíječka. Vše minule nezamírala, tak byla. To je vybíječka spíš, ne? Možná Pyr ani neví, čemu to slouží, ty jo, nevíš. Se chceš, že jo. Vy jste Pyr ho neviděli, to se blbě popisuje. Ale jako... ale má to, počkej. Jo, omlouvám se. Ach, tak si budu až dneska hodný, jako jo. Tak jen poptát tam do prdele vede, ten nalevo, že jo? Do prdele nevím, který portál vede, ty jo, neskoušel jsem. Nevím, ty jo. No už jsme v České republice, že jo, takže to je ekvivalent, jo. Ale to byl špatný portál. Kde to je zvláštní? Kdo nám zvláštní? Už jenom má narod nebo ještě něco? Aj, tento. Tyrant. Tyrantka? Co je zvláštní? Že kdyby byl u nás jako v guildě taky předtím, jako v té bejvalý. Ale lidi na něj měl úplně stejný názor. Tak. Čím to asi bude, ty vole? No to právě moc zvláštní, nakonec není, vole.
Ich bin herec, co si keste řešili? Nic. Jste tam stejně. Sorry, pomlouvali, přidejte. Uvidíte, jenomže Guildmaster jako tady ty guildy je super. Lotky? Čekuji velmi tolerantní. Ne, tak to bylo. Na srazu jsem čekal nejčeho exota. Vyhrál to lotky, než přišel Pyrio. Heky, čímu to zmrdám. A tak jako lotky vedl i docela dlouho, v tu sobotu už, jo, když jsme si z něj dělali. Ne, lotky, to byla sranda, jo, to ne, ani Pyrio jsem tak jako... Tak berte se srandou toho. Já se jednou hodně rozzuřím a přestanu to brát za srandy. Prostě říká to bylo pro mě, víš, že se pojedí. Říkáš, že si vystřídáš tu roli s Pyrim, jo, na tom záchodě s tou žiletkou. Cože, co se to zase mele, ty vole. On to neví. Chudák, teď bude zmatený. Takou žiletkou. Tak budeš se řezat asi pravítkem, ne, ty vole. Ne, tu je ten trash pred... Ten dlouhý trošku. No, tak neslakujeme, jdeme. Aha. Jdeme se vrátit do toho mytiku, naspět tam není už trash. Tak mě taky sumněte, taky jsem naspět. Tras byl fajn, tak jako. Jak dopad ten grill, nechali jsme ho tam, nebo jsme ho brali? Nechali. Tradice z minulého. Ti rok ho radši přivezu, ty ve, jestli se někam pojede. Ty stalo to 5 kill, že? Co to byl? Stalo 5 kill. Příště to rovnou vezmi celý prase. Jo, ještě Alvičku. No ty jsou, jak jsme se mohli. Bude pozvaný Ferry, že jo. A Ice Nova nebude běží. Ferry běží, okej. Tak bezpečně, bezpečně. No těž. To my už zatím můžeme valit. Jdem na to, lidi. Tak jo, Waffle, ber to nalevo, já to napravo a... Utěkaj ty. 3, 2, 1, jdem. Mě se smazali jako ty, jo. To si děláš, prdel. Makra. Ne, sety. Gear sety se mi smázly. A teď se musíš reloadnout v tu chvíli. Tak jako mám blbý gear, no, teďko. A? Je tam nahoře, máte to tam. A ještě to není, ty mobek dost. Je to čistý. Jsi taky očištěna, že? I ty mobedi dohlaně, nezabíjí. Tak Ježíše taky očistili, že jo? Už od té doby nikdo neviděl. Ta někdy zbyt. Jo, Waffle si tam už nechává ty moby jenom pro sebe, prostě. Kam tě vyhajzol, ty jo? Čekaj, můžeme to vejtlosti zabíjat. To se chajde, ten doma, no, ona nevtíká. VDP, ty si poslední dobu nějaký negativní stroj. Cože? Když nemáš to pivo, tak mluvíš tak jako negativní. To je psťák. On byl vždycky hejtr. Už se to presunulo z vyspou na tým speak. Tak já si ho pamatuju, jak tam všechny značkoval botou, že jo? Když já jsem ten revival popoval, tak brzo kurva, ty. Nebudeš spát stále, ne? Stejně z toho mít ranky nebudeš, tak jako, já si udělám ten relog. Nebo nějaký nový přírůstek do guildy, nějaký člověk zase? Pane bože, není. Na oni se tě všichni bojí, tak nikoho nezvem. Doufám, že zase no, někdo to bude potřebovat chodit celý heroik, aby jsme ztratili ještě víc času. Není vůbec potřeba, jako, 3 lidi tady dneska nejsou a stejně nám v podstatě 3 lidi, kteří mají gear na to, aby šli do mytiku, tak zůstali out of raid, prostě nepotřebujeme nějak dobírat. Je počet a počet máme tak akorát úplně teď. Jo, tak já jsem to myslel jakože. Kurgina, resněte. Battlera jsem. Jak proč to myslel? Já jsem out of combat. Jen tak, tak nějaký no. Nevím. Je to nudno takto. Už se ti tu ustále lexichty, jo.
To je právě dobře, ale... A můžeš to dokonat k sebe. Počkej, tak jestli to maso je vadí, tak můžeme vyhodit maso, že jo? Když najde jinou gildu, tak to máme jednou třeba 30 nových ksichtů. Na to snad bude spokojen. Ale... Už to nezní tak dobře, co? Ne. Právě, tam by že... mohli kiknout za to low DPS. No právě, a hlavně za tu survivabilitu, že? Nejtý, máš něco? Náhodou teda jsme dobrou v tom prejde. Však. Proto to přebíral občas někdo jiný. Dneska umřel jenom jednou. Zase tak budu nechval to je zrovna. Kdybych si to všechno vybral v Mythicu v Heimale, že? Přesně tak. Ale já jsem Heimale probíhal skvěle úplně. On probíhal Heimalem tak skvěle, že na Mythic Bracken Sporovým měl i s těma byl jsem při prvním a jediným killu na Mythicu, takže a padl mi ten Warforged lůk. Byly tam i rekily, nebo nebyl to jediný kill. No ale byl jsem na všech, no. I na prvním, ale. Ale je teda pravda, že tam točilo asi 13 000, no. No a co? Ale točil. No tak to máš ty nějakou želvička v Citadele, že? Že já jsem tam měl vybírat jako ty. No to je to vypalo, no, no, právě to ti dává DPS buff ještě, víš? No to je to pravda, že má o 50 item levelů víc, víš? Ten reva! Hledeš ty čure. Tam ti gule odvíš. Komu se to nelíbí, jako? Tak si prdě nelíbí. Za kolik to tam bylo, ukáž? Za 3 mega? A tak odkud musíš právě jako začínat. Ale ta. A jo, já to neberu asi, já si to dělám akorát hlendu. A Korgen tě tu spirtlinkou potom překonal. Já jsem pak přestal healovat, tak mě to stouplo do hlavy, tak jsem si šel nalejt Coca-Cola. Jenom si ani nepamatuju, jak jsem ti napsal, Lotky, tyve, to byla asi náhoda. Ahoj, jmenuji se Máslo a chtěl bych s váma rajdovat. Protože jsme hledali, jsme nějaký ranžetko a ty ses ozval a tak jsme se domluvili, že to s tebou zkusíme, no. Ale on psal prostě, jak je tak dobrá gilda, ne? Že ho zabili. A ty jsi mu na to naletěl, co? Ty jsi no, tak já tak rád. On, tam to jsme zabili a to program. On to silný den. A viděl video, že jo, z Garoše, jako. Ne, to mi neposílo. Ne, to je divný, ale. Tehdy ještě Garoš nebyl totiž. Ale víš, to psal se mnou prostě jako, no tak možná, dneska tě zkusíme, tak pojď, no. Výborná gilda, a všichni na tebe budou na to mě zajímalo, co jsem ti měl podle tebe psát. Já nevím, tak mi psal to, co tam byly v nějakých dřívějších raidech, co jsem já vůbec neznal. Progresujeme flex. Já nevím, co jsem ti psal, to si nepamatuju. Jsme banda loserů, co neumí zabít jednoho bossa dvakrát za sebou, prostě. Jibe, proč jsem umřel? Dejte mi res. Ne. Opraváře to hoďte, no. Prosím teda, tak já nikoho poprosím hezky, ať mi dá res. Pěkně slušně, jo, všimli jste si. A to opraváře ještě takový prosím. Takový safe na mytického imperátora a mytického Blackenda, to teoreticky by něco takovýho sešlo možná. Lodky a imperátor, co je? Já vám kým to nie, jsem se nikam nepůjde. Lodky, dej mi tam toho kamaráda opravářskýho. Jo, já to dám předtím. No, my jsme to zavili, jsme dneska zabili. A jsme? Běžte do prdele. Tak víš co, pileři. To je, jestli to půjde někdy guildovně. Když se to nepůjde guildovně, to bude. Myslím, že taky ten Tektus to bylo zábava. Cože, já jsem se smějal? Tektus byl asi horší jak Imperátor, no. Asi tak. Až, šel bych si zpátky už zkusit Brackenspora, tyhle. Na single target tu houbičku, to by mohla být strašná prdel. Já bych šel Butcher, to nám tak šel. To jsi ho měl rád, viď? Butcher, tam to je polovice raidu. Ale tak tu říkáš úplně největší pain, jo? Aha. Pain, no. Až ten byl spůl. Ugon, keď ľudia prostě se nehybu tak, jak mají. A ty jsi to chtěl odky zkusit solovat. Ahoj, jako na normál, na ne. Na Mythic asi ne, že? Pak to vyměnil za hodinovýho toho, že? Od Gorče. Jako já jsem se strašně směl, keď KM do každého pičoval všade a potom on failoval na Tektusovi najviac. A to jste šli jako nějakou grupu z toho? To byl tedy ten guild run, čo jsme nešli oni, no čo to bylo, Foundry. Foundry? No to jsme progresovali, ale bylo nás o jedného menej, tak jsme šli ono, zabít Butchera a... Počal jsme nedali na Mythic, ne? Dali jsme ho. Ale tak tu jsme si nedali, že toho jsme zkusili pátrát. Darme, koukej na to, ty. Problém odky bylo to, že oni tam zabili, bylo to a spálo se 8 tých malých
A na mýtiku to je celko pejn. Tak mě healuji. No to jako něco. Jo, to jako jo, i když první taktiky takový byly, když to chodili. Vafle se cítí. Tam ještě odpál. Tam dvoch tam máš ještě na boko. Já nemám. Akorát, že oni to měli trošku víc organizovaný typu. No hlavně pamatuju ty ve z toho, ne? Když jsme chodili Black Hand, jak tam lotky vymýšlel tu odkorejskou taktiku ve Stipanem. Čím? A oni jak tam lidi pat... na... Jak... A jak ty roguny tam běhali tu zdiny a běželi tam jenom do vektu. Jaj, to se používal na Mythicu, ale. No, no já se potom zjistil, že na Mythicu jsou totiž jiný tanci, víš? A lotky já se učil prostě na heroiku, nebo na normálu možná dokonce. Na Mythicu, protože, ale víš proč se to vymýšlelo? Protože lidi nebyli schopní to dělat. Tam už jsem to uměl a tahal jsem tanky dobře, když odešel. Ale víš, co byl hlavně problém, lidi potom nebyli schopni přežít. Bunga. Nebyli, lidi nebyli schopni to jakoby schovávat se s těma sračkama, že jo? Za tanky, přesně tak. A což to bylo ještě dobrý, ale lidi pak nebyli schopni přežít. A to je stále tak, tak vždy bylo. Vidíte ty HPSka, ty jo. Taky no. Mít na jednom bossovi, tak to můžu self-healovat si sám. Takový HPSka bys měl mít na tom, na Irony Reaverovi a zabijem to, ale bohužel. Jsi měl. Takže za to prostě může celý sák. Je to všechno moje vina, to byste museli stát všichni staknutý, aby to mělo ten správný. Ale však ten Teresia teraz urobil nějaký guide na Monka, tak můžeš něco pochytit. Jo, budu se určitě tak healovat. No a však jsi byl lepší jak on, ne? Podle logu. Jo. Ale tak zase, heroik asi moc nechodí, no. On pak ten heroik mě překonal jenom díky tomu, že tam šel se 730 item level a že je to na dva healery. Prostě schválně to šli, aby to překonal. No, prostě si říkali, hele ty vole, je čtvrtej, teda musíme z něj udělat číslo jedna, ty vole. Já myslím, že na to ani takhle nějak moc nekoukají prostě. Ne, to si myslíš, na Mythic, no. Oni nemají co dělat, tak to jako chodí lotky. A tak jako pravda, že já jsem se takhle honil ego na tom, že v málo, když jsme to šli na ten alter, když jsem řekl v ostatním, bude běžte damage. Nice. Ty healoval sám jako. No ve dvou jsme snad to s tom healovali. Okej. Čeká se mít. Červená sekira. Fialová debuffy ve druhé fázi. Zelená bez debuffů. Žlutá ve druhé fázi s tou sekirou a ve třetí fázi prosím vás všichni nastakovaný pod bossem celou dobu, neodbíhá se ani s tou sekirou, ani s takovýho. Minule jsem někdo odbíhal, nedělejte to. Nebije to minule. Jo, varloci, dejte si like portál, hezky tu vzadu. Se nemůžu podívat, Míšo, já nemám ještě flash do Firefoxu. A teda ve druhé fázi se zapne Bloodlust a boss, jo, máslo, boss se jede tady. Nikdy hejt. Paní no, která... V první fázi je sekera těž na červenou? Jo, v první fázi sekera na červenou, ve druhý na žlutou. Lodža dal hezku damage. A však to, keby jsem kým tam dobehněm, tak jsem mrtva. Prostě na nadběh. Daleko. A prostě tak nějak... Tak ale ono, když doběháš, tak máš tam okolo seba lidi. Ako o dobehnutí nejde, tam jde o ten pohyb v první fázi. Všichni jsme kolem červené, tak to nemůžeš mít tak daleko. To se dělá vždycky takhle na tu červenou. Tam taky červená bola. Zvykla být tak na kus dělej. Tam bola ta červená. Okej, okay, tak. Tady si jsi blázen. Ty páreček. Tak jo, Lyril, tak Máslo, Evelis, Adam. Sausage party. A ještě si dáme. Jsem na něčo. Pojď. I... Tady jsi to zvětšil. Tak jo, půl. 3 minutový CRčka do druhé fáze. Ale zapomeňte tunelovat bosse. Není problém. Až ve druhé fázi. Tunnel vision. Stejně se vypaří, prosím tě, ale tam po něm zbyde díra. Ne? Ty vole, vypněte tam špatnou trinketu. Okej, není problém. Dobře ti tak. Táhnu, tak. Kostem ad je úplně ad.
Seberu ti ho na další Annihilation Strike, jo? Seberu. Špatně rotaci rozvěru. Jste jednotky dvojko. Tak, uhejbejte za sraček. Tak to je úplně nejlepší. Já si jdem svoje kružky a někdo fajně sezo mě. Dík. Na další Annihilation mi to seber. Tak chápeš. Akorát na střed nejtý, to je tvoje. Rušivý element. Beru. Uhnout z bordelu. Jo, už je fáza. Bloodlust. To nám nějak nevychází, ten ring zrazu. A neví, nevíde to úplně přesně, no. Tak se tam pustí hned, jak toto. O 25 sekund. Hned tak dojde. Tak, debuffama na fialovou. Korgi, nehoď tam healing, tady jdu se spiritlinkou. Kiknul jsem bose. Dej Teres Ghoulovi. Přebějte s těma korupštama. Kikl jsem. Na co se vypařili? Shield wall mám. Měl jsem to. Beru bossa, barada. Dobrý, dohýlovat. Krem hajbel, tyhle. Barchan. Dobrý, doražte Ada. Mám, bossa. Na nás, máslo. Vezmu tě to, jak mi spadnou staky. Jasně. Mám Ada. Teď zavřený Ada. Je ta Ada. Odhazuje teďka. Mám bossa. Bude oživení. No to. Prostě to kohokoliv krom France. Máme hres. Kretén. Posun. Dokud nezvýšíš ty jeho nabídky. Slyšíš to France, tyhle, co budeš dělat příště? No jo, mi tady nabídí, jakože by ho koupil ten dres. A tak nabídně mi 20 000 goldů a já ten dres zařídím. Hoď to na mě, Vigi. Tak mě tady to zabíjení bose nevadí. Aha, pečka, hoďte. Kolik máš taků? Beru bose. Jdem. Jdem. Já bys měl zabít se nejde. Je vlastně někdo nehýloval? A bolest. To byl takový, poločistý kill, no. Semi kill, jo. Semi kill. To je čistý, ty vole. Jaký máš zase problém, se ti věš něco nelíbí, ty vole. Jinak ta mejska je bys proholi palacha, tata? Duhendová? Měla by být. Drsne, ty. Eeeh, o to nepad. Myslím, že Talara se kvůli teďka má radost. Já ne. No tak. Ježišemaria. Normálně z toho četu vidíš, jak zkula sála to nadšení, ty. Zase tě to trapne v Risty z bonus rolu. Aspoň Warforged. T
Nebeď. Tak já potřebujem ring. Já. Co nám ještě? To chybí ještě. Jenom ten, ne? Mannoroth. Tlusté prase. Mannoroth a Archie to stíháme dneska zabít oba dva. Tak trash tam není. Než bude umírat, ale nesmí umírat na Mannoroth. Hej, můžete mi dát někdo Breathing Hollow na webku? To ne. My life. Yeah. Kdo se vlastně restnul potom na konci? Nikdo. ty si řekl, neresujte France a tak neresli nikoho prostě. Takže za to může on. Francova aura. Jdem ho zhejtit, šmejda. Kdo hrál to? Age of Empires. Jo. Byla první hra, co se hrál na počítači. Jak se koukní na tohle. Někdo se strašně nudí. Ale předvíháme si bossem, ale. Bolo? Jak změnili barvičku. Oranžová, zelená. Ačkej, ne, zelená ne, tam vidíte. Ale modrá a červená, vole. Ty vole. Já nevím, na co kouká, ty vole. Já mám barvy. Taky barvoslepej. Zelená. Tu tam potřeba dávat ty barvy. A jo, jak se jmenovali ty věci, co sbírali. Tady ček, jdem. Lého, Svíška, Fasikora, Flašku, jo. Prosím. Evelist, Ghoul a Ice Nova. Nílo. Zítra 7 do pra. Ty pici jsi desátek, ale tu máš dobrý bonus, ne? Tu máš tak 300 na hodinu, piče. To nemám tolik. Ne? Ano, ještě na můj svátek tu do práce, chápuš? A nemáš 200% za svátek? Ne, 100 je. Zítra je máslo, nebo co? A kolik? Jo, zítra je máslo. To je říká. No, takže 3 kila máš bez teď. To nemám. Osivnej do práce bonusu, a to kedy stalo, jakože? Tak já mám normálně hrubej 20. Paušálně, nemám na hodinu. A ty už máš být jakože osivnej tam, či osivnej vstáváš? Ne, osobnej tam. Fuj. A když je normálně není víkend a tohle, tak chodím do práce na půl sedmou. Vidíš, já měl školu od 6.15. Tak je to zemědělec, tak se ne. Orgovaný to už. A to, že kedy vstáváš? Dobrý, už to máš vyspelnuté. 5.50. Bacha, to už tam byl 2 hodiny v robotě. Bacha na ty marky, jo, teďka na ty marky. Pestujte hlavně na sobě. 5.50, to spím necelou hodinu. Ale jako dělník to... Uhladí do zeleného. Vlezte na ten střed, ale odděleně. Dobrý, jo, udělali to celkem dobře, jako aspoň prostě nestále na amen, sobě. Amen. Aspoň na to nikdo neumřel, tak to je dobrý, ne? Hlavně být pozitivní. Tak to takhle, jako dělník stále. Všade vidíte iba tu světlou stránku, to je hrozně dneska. Co byste tam chtěli vidět vy? Já jsem všechno bouchli na jednou a já mohl dát revival, třeba. Já hledám tu světlou stránku na tom špatným zase. Já myslím, že tady příležitost bude. Doufám, že dneska sladkem nebudeme létat. No, vidíš tento velký kameň? Tu se postav a nehýb se. No, minule jsem se tam postavil, tak jsem ztratil dolů. To jsme právě minule udělali. Já jsem pozeral, nějaká vtipná gilda prostě progresovala Mythic Mannorotha a po asi 2 minutách vždycky vypli. Ty vole, do pešáku. Mně se spíš líbilo, Lotky, ty jak jsi psal s tím Sauron, co? Z toho zakuna. Jo, to bylo dobrý, tam jsem včera nějaká gilda Saurons, nevím, jak se jmenoval, Saurons Soldiers, nebo něco takovýho, a progresovali heroickýho zakuna a jejich takty a... Raid leaderem tam nadichtoval nějakou taktiku a já jsem věděl, že to je prostě to, že to je jako vibe taktika.
a on se potom na ně rozčiloval, že vypli. To bylo dobrý. Ještě je pal, že to jsou kreteni, že takhle se to fakt chodí, jo. A zkoušel jsi se pozrieť na YouTube. Tam ty lidi, co to dávají, to vraj vedia hrať, ty, kteří to dávají. Jinak jako dostávám slušné čočky od tých impol. Je zabité. Zkoušel jsi, jak to zasapnout? Taky byl zabit, ty vole. Nie, já letím. Já jsem tě urval. No tak to není dobrý. Ať já ho mám. Už zase. Co jak zvyknutý prostě, že nemá ani agro nič. Wafle, proč? A proč se vůbec snažím? No, toto. A co ten imp tady u nás? Tak keď se snažíš junglit v lolku, těž nič. Jsem to šel, dal jsem mu to čertet. Nezmiňuj to přede mnou takový dost prostý slova, ty. Aspoň nemusím vzdychat potom. Hresně ta i znovu. Tohle necháváte zabít lidi jako nevinný. Protože si řekl něco vtipného, on nereagoval, tak jsem ho potrestal. Nikdo není nevinný. A počkej. Ty jsi to tam tunul, ty jsi to tam tunul moc brzo. Jo. Tak to utankuješ minutu, doufám, ne? Jo, utankuju to, jako to, jo. Ty vole. Já bych jsem zapomněl, že to může tak patek. Ne, pohodě, pohodě, to je to. A klidně mi můžeš dát, no, samozřejmě. Stať tu mezi troma infernálami a všetkými tými impami je taká sranda. Bavíte je tam to, plošněte. Já nemám jak plošnit. Ty vole, co to dělá elfičko v tý dimičina? Dobře, elfičko, jedním dej těm zmrdům. Máslo dostává po piči a neví, co se děje. To je to strašně dobré predike. Já vidím másla až čtvrtýho. Teď najednou, to není dobře. Dobře, dobře, spadl, mágové. Dobře, mágové. Ty vole, i snovu Franci zabrte. Tak, na prdel. Ne, že spadnete. A i znovu byl mrtvej, za to můžete, vole. Já se bojím, že spadnu. Já spadnu. Tak jasně to je wafly, jo. No, někdo by ho mohl rozsluť. Wafly, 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 resněte. Budíče. Když já běhám ve stíru. Co mám rysla, co chceš? Co to teď černo knižní? Co mám dělat, já těho vezmu asi. Jo, teďka jsou ven. Kokos, víš, kolko to trvá, než to nakastím? Já vím. Já si teďka mám nechat objem, nebo? Ne, já ti to vezmu normálně, to je v pohodě. Bacha na ten falsík do wafle, je u nás. Ten koláč. Primitivně dávám klo, ne? Víš to na vocas. Hej, já jsem zapnul blbě ring, jsem idiot. Já jsem se vyplašil nějak. Tak to je jedno. Jsem z toho, to byl se taky nějaký vyplašený. Ale to nevadí. Jsem z toho rozmrzelý. Si ho otočme. A ghoul taky dole. Já ho otočím. Já stejně. Bloodlust. Už je ta fajná fáza, keď musíme mít do džabačetka? Nice. Jak glavy? Ano. Všecko je fajné teraz. Aha, takže se mu postavím za chvost ne, rovno. Ne, jo. Teďka si nestůjte před bossem teďka hlavně. Ano. Ano. A presne preto to som sa postavil úplne dozadu, pretože to držíme úplne na kraji a ja neviem prečo. Lebo to Lotkinová nová taktika. Ne, to, a čiže ja som... Shadow Force. Poletíme. Máme nejaký healerský cooldown, nemáme. Máme tranquilku. Máme tranquilku, máme tranquilku, vidíš. Nestůjte na wafly, ani na mě nestůjte teďka. Oh. Hoďte si tam ring healerský kudy. Batere. Koláč. Vyběhněte z toho. Nejdi jo. Bude gejs obětovat. Bez tak dostanu já, že jo. Já někoho zachráním. Ne. Darva, já tě zachráním. Tak dík. Lol, mě to nezabilo. Darva si zachránil ten musel, on by se za 3 dny resnul sám. Víš co vole? Bude Shadow Force. To není moc dobrá věc. Do toho šedího sepu. Do toho, ať tam jdete do toho, to zpomaluje. Taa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 a
Tam jde docela dobře zapadnout přímo za tím rohem. Já jsem úplně jednou nohou hore a že... Ne. Easy kill, Solka, ne? A hodilo má to dole. LOL! Dneska jsem jí čistý killy, ty vole. Dej tere. To je hrozné toto. Já neznášám tu tento raid. Prostě ještě dostal achieve, ty vole. Boha, zas 3 itemy a nič mi nepadlo. To je... Kde je ten portál? Aj, daj to bych asi nesmí dělal. No, je pohni žit. Superbis pro Airyho. Superbis. Já měl blbej gear. Gorgin. Jo, to je sní asi. Já měl blbej gear, jo. Tyři modrý tam nahoře, to není možný. A, tam koukám, Google má 715, kutej Gorgin má 705, takže tam to dáme. Evelis of spec. No wafle, šup tankoj, to dáš solo. Ale ještě už to. Tak. Počkej, ještě tu nejsou asi heal. Že nás zabiješ. Roll 5. Roll 2, Nate vyhrává. Wafle, Mindspec. Okej. Wafle, můžeš polovat. Čekaj, já si vydám věc. Berem tě nalavo, toho nalavo berem. Já se poprvé podívám na to videjko, ty vole. Jdeš to prostě. Počkej, já to. Já už jsem tady. Heroin Barber, děkuji vám pěkně. Ježiš, ups, sorry. To je haluzák. Takže když padne stavka, tak ji nevstane nejtý, ta už má si to vkusil. Ne. Proč to půjdu tohle? Já nevím, proč to tady někdo takhle... Čekáme, ale... Však dvaja povětě, aby se to půlovalo a nič. Nič. Tak jedem, ne, tak... Jedem, tak to zabijte. Platíš mi jídlo. Jaké? Mastery? Krit. To mě jsem dostal na sebe, ale to znamená něco špatně, viď? No, že završ. To jak bylo, za 11 vteřin? Jo. Ne. Užij si toho. Jaké jsou tvoje poslední slova před smrtí? Help. Já nechci. Ne. No já to jak umřel, jak to? Já nechci. Toho se nedá zbavit, z toho prostě zamrš. Si myslím, že ten Pascal tě zkoušel vypnout a zapnout. Ale má to se zbavíš jenom jediným způsobem. Že umřeš dřív, než to dotíká. To je hodně elegantní. Mě jsme zajímalo, že proč se zomrel ten boss první nějak. Ten zlý. Jaký hodnej boss. No, ano. Gragra. Gragra je hodný. To je stejně jako ve filmech, dobrý a zlej pohoda. Ne, to je hajzl, že jo. Já co, když Gragra jako v dalším datadisku prostě jako povstane, bude z něho obřízně jako... Tam vykylí všechny prostě. Bude vládnout Gragrachem. Nevíš co, Gragra bude finální boss v Legionu. Ne, on právě že třeba vezme toho vládu nad guildou, že jo, tím, že ho takhle lotky jako pořád schovává, tak on se prostě trochu blíží, ty jo, a ovládne to tady všechno. Lotky tankuješ nějaký pytle, viď? Pytle. Já si udělal vlastně nějaký Gragra, to bych si mohl založit, ale tak já nevím, co to je za spec Gragra. Tank. Demon Hunter. On je spíš takový, co to je, já nevím, co to je. Ale on nic nového jak zpět nebude, podívej se, jak dopadl Game Master a podobně. Náhodou, ale ten Grillmaster má asi level 17, ty blázde. Víš, že to je Lotkosaurus má víc, ty jo. Víš, že Grillmaster. A on má pořád ještě nabitej ten charakter boost, jo, jako. Mám, ano, mám charakter boost na level 90, pak budu mít charakter boost na level 100. Až potom jednou prostě budu svovkem končit, tak prodám ono prostě... Ono to dopadne tak, že mu to přemaže ten stovkovej boost, jo, takže on potom o ten... Já bych se mu strašně smál, kdyby tam měl jenom jeden. A jmenuje se jaká tvoje postava mašinka, to máš? No však bude mít jenom jeden, že jo, se mu to přemaže, jo. Co se mi přemáže, no tak to asi bramboračku, ona má 89,5, tak to udělám si 90. No to jako fakt. To mě jde postav. Jehova. Znázná člověka, který má ještě lepší jména postav. A to jste se smáli Pirimu, že je idiot, jo? Ty vůbec je. Mě to moc nedá smět, to nám jehova úto. A to já neříkám, že... Pirimu spadnul internet. Jestli se ptáš, kde je. No tak to pojďme využít a zabijeme toho bossa. To bylo zlá.
Nejdý flaška a buff. Počkej, loďky, rozdělil si kdo jde dolů a kdo jde nahoru. Jo, počkej, vlastně to jsem neudělal, vidíš. Ty jde hrdiček je jak největší pán. Není tu pery, nerozdělování grup není před. Okej. Celesáku ty půjdeš. Pery byl dobrá oběť. Ty půjdeš s náma, jo, teda. Cože? To je lepší jak vám ty vole. To ne, počkej, brkni pery mu, jestli mu to nebo dvakrát, klasicky dvakrát, jo? Standard, vylezeme poprvý, dá se bloodlasty, po druhý tam se půjde, druhá skupina tam půjde, hele, první skupina je moje, akorát jednoho člověka můžeme nechat venku. Je? Ně. Já to sám nejsem tady. Já bych som rád zůstal vonku. Fasikora a Elis, když zůstanou, Fasikora a Elis zůstanou venku. Ale já ho tam chci. Já se neptám. Já vás zase nemůžu. Hej. Fasikora je v nějakém divném fightu, že ho nemůžu prohodit doma v tom raidu vždycky. What? Já se z raidu nehnu jako. Players in raid combat cannot change subgroups, mi tady píše, když si... Nezapomeň, že ten banish mám já, tomu neutečeš. Já mám portál. Já mám transcendenci. Panyš, no, okay, tak... až píny se zbavíš. Okay, tak prohodíme za France. Okej, okay, takže v... Je tam fakt napsali a špatně. A teďka to zase úplně... Nevychází. No, v první skupině, moje skupina je... Skupina 1, 2, bez Fasikory a Korgina, ty jsou se rovenku. Druhá skupina je 3-4 bez Talara Sugula. Jo, mám toho lepšího tanka. Počkej, takže 1-2 jde s tebou dolů a... No 1-2 se mnou, 3-4 z waflí. Dobrý, jedem, hype. Takhle to já prostě uděláme, ale... Tak, rediček a ještě jednou půl. A zapte to, ať můžeme jít spát. Much better. Takže já fakt musím na tebe lotky, jo, tyhle. Než skončí raid, tak ti obnovím buff celý. Dělej to. A normálně ti vyrazím z gildy, ty vole. A že to neuděláš? Nemá. Sedíme se. Ona to nemá koule, to nemá prostě. Bacha, odbějte jako s tím Doomfirem, někdo neodběh s tím Doomfirem. Jako máslo. Jeho nejlepší kamarád, se za něj můžu vyhodit. Já jsem s ním odběhal, lodky. Moc nebylo s čím, keď se to tak... Vypazil. Alure. Alure. Bacha na ty statky. Rozestupy kolem oranžový. Jinak len tak zo zvědavosti, že čo dává ten buff? A kde je Ice Nova? Taky ho nevidím. On padá tady po tím blinkl se. Taky ho vidím. Na oranžovou, prosím. Dejte mu rest. Dejte kouli, vole. Nemůžu damageovat. Ten blink za tu oranžovou. Vysekete na kouli a na Ada. Ada vypařte. Co by to Ada? Vy Alure, za chvilku. Alure, Aistovo, seš tu? On tu není, asi mi přijde. Čemu to padlo? On je nějaký umrtvený. To se všimnul bez toho. Tak nic, tak jedem. On zomrel, tak dal Alde 4. Já jsem byl v lagu. Podpose. No, slyšíš. Jo, dobrý, má. Tak, vlny. Paprsky. Kristě. Jste neposrali moje první místo v damage, bo. Sabotéři, vole, skurvený. To má Airy tady teďka, celkem s přehledem. No já jsem byl první, víš, jednu dobu, vole. Jo, máslo, kde si já ti ani nevidím. Nevím. Jenomže nějaká Máslo kunda, to zmateně pobíhá, že nechce umřít, vole. Já teďka prvním. Jenže nějaká kunda ta nedamagevala, to doufám, že jo. Evelis. Nechce mluvit, prosím vás, Silisáka, ať je slyšet, kdo má odbíhat. Nejdýbeš. Ad. Alure. Alure. Jdem. A vidím, že to nechat takhle, nevadí.
Fuj. Korgen první. Potom tam můžete zadat tomu až. Depešák běž. Korgen ty vyhoď healing toilu. Lalajdy běž. Mám. A dejte tam Ice Novovi potom ten. Oživení. Res, jestli na něj dosáhnete. Tak, Alure. Nejde mi ho rusnout. Jde mezi portály. Já jsem kousek od vás, ale asi jak jsi mi dala range. Elfička. Já mám na range, ale nejde to. No protože jsi mi dala asi range, ono se to buglo. Ady, točím. No toto je zlé dost. Ah. Někdo tam nevyhejbá, dobré. Tankovací rada. Bude maniš první. What the fuck? Na wafli, na wafli, na wafli, na wafli. Na wafli, na wafli, na wafli. Druhá skupina, druhá, třetí a čtvrtá teda. Utahu bossa pryč. Rychle to tam sejměte. Kde ten ad? Tam pojďám. Nejvadí. Rychle. Já jsem si musel zapnout drink, abych jsem si to... Je tam koule, je tam koule. Rozestupy feedback. Doufám pesky. Jdeme ven, jdeme ven. Gulen, stůj, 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 stůj. Jsme venku. A rozestupy držte, jo? Bude můj. Bloodlust. Klidně, klidně mi toho bossa nech, já se klidně vezmu. Okay. Depešák první. Běžím. Má spěš. Za 8 banish, jo? Nejtý běž. Feedback, rozestupy, rozestupy. Padá to, moje skupina jde. Pojďte, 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 pojďte. Nestíhám asi lot. Nestíh jsem. Co jsem nestíhl? Jsme tady čtyři, děláte si prdel. Ještě krávina s tím lipom, my tě nestíhme doběhnout. Ale víte, já jsem se skočil tam, kam se normálně nás... Ola lady. Já jsem vlípnul jenom tam, kde mám normálně stát. Tahněte jedno. A ty jak jste jenom. Rozdělte se tam ty hady, zkusíme to tady zabít. Nejti puchni to podle sebe až. Kik, kik, kik. Asi, kdo to bouknul přede mnou? No, jo, to proč jste vypli hory? Protože tam bouknul přede mnou chainy. Jo, ne, tam ještě... I tak, sorry. Tam ještě, no, že tam to bylo na tom. Dva jade body vedle sebe. Ti infernály byli u sebe, no. No, ti infernály. Ach jo, tam, takže tam zůstalo ještě o asi 8 lidí navíc a nerozebrali jste si infernály. Protože byli při sebe, no. A zle boli tie linky roztrhnuté, mňa to zabilo. Když sú tie infernály, tak sa chodí každý na stranu s ním, ne? Jak sobie. Tak tam to musel niekto nagrovať asi. Jako řekl bych, že asi tank. Tak ja som je nagroval, že když sa spawnuli na tom Archimondovi. No, ale ty môžeš mít tam jedno, jakmile sú dva na sobě, tak ti ho niekto musí sundat. No, ano. Tam ty máš veľa ľudí. No jo. Tak to už ja nevyřeším. Dva řiuři, pár hodinové DKčka. Ši, já jsem jedna už od těchhle, potom ale tak bylo DKčko tam nemůže být, že? A Andři mají taky, můžou na, si to přestřelit toho Ada. Dali zvůjda. Bude to dneska někdo koukat na ten měsíc. A... On je si zataženo. Nicméně, abyste věděli, kam já jsem lípnul, jo? Tak já jsem lípnul jenom tam, kam to postavím. K tý modrý, tam by no tam... veď hej, len to bolo ďaleko. Ty si polku cesty prebehol a potom si lipol a už sme nemali kedy. No neviem, tak lipni na začiatku, potom beš. Ja som to hlásil, že tam pôjde, že jo, jednička, dvojka. No ste museli byť pripravení. Povedal si to až keď si to dostal. Tak byl hlášený banish, že jo, že za 5 sekúnd bude hlán banish. Proste všichni máte vedieť, že jeden bude vedle druhého, tak proste tam musíte byť na tej strane, no. Presne tak.
Já jsem to neodtáhnul někam, že by to bylo dál než normálně. Já jsem akorát lípnul na to místo, kde to normálně bývá. Já tam jsem zůstal spát prostě. Ale se na to bacha, bude to. Pojďme, kým se Piri ještě nelogne. Asi Kora a Korgin. Já se nelogne. Jídlo ještě. Zbytečně ho, naprosto zbytečně ho tady, ale zase o něm mluvíte. A Rydění by neměli o čem mluvit. No, je pravda, no. O tobě nebo o něm, viď? Musí se něco hitit, že jo, když to není lodky, tak to tak musím zvolit. Tak mluvte o mě. Ty vole, já ti to nemůžu vzít. Na to se používá většinou taunt. No. Ha. Nedosáhneš na F6, jo. Tak bez sativní. Alure. Ty vole. Ah. Co to na to? Rozestupy konti oranžový. Nahoru. Naběhněte tam. To nestihnu. Bude koule, jo, než se zase na ní vyserete. Co to pnou? Sorry, jo, já jsem na druhé straně, jsem nabíhala na to, no. Tak to tam nějak, dejte se na to bacha nějak. Tak příště nepoběžím na fialové, no. Tak ano, to vyřeší. Vrasím ty wafly. Kde ten? On zmizel, protože to, protože ho poučel. Tak vždycky umří. To byla plánovaná taktika. Kdo kurva běhá dopředu? Ach jo, to je... Pod bossem, už je tvá fáze. A prsky pryč. Jako první. A jsi znovu druhej. Máš to, můžeš. Mám. Bude Alura. Nevím, s kým to mám. Vajte se na to, bacha. Kik. A je snova první. Nejtý běž. Korgin dá healing tidu. Fu. A do. Orgova nemůžeš. Alure. Kolbom. To se kickovat. Darf. Točím, můžete. Válte. Máš tam ring. Elfy můžeš. Ady zase. Bude baneš pravděpodobně na waflech. Kupina 3-4 do baneše. Pozorňuji, že potom teda tam půjdu pravděpodobně já a bude to na tý modrý, jo? Ten baneš, zhruba. Koule tam je už. Chaos. Jdeme ven. Jdeme ven. Až přiběhnete k bossovi, okamžitě je Bloodlust. Tak jo, dejte to tam a rozjet. Máte banish za 15, tak... Asi Kora první.
Veď kurva, už robíte si prdel s tými paprskami. Tak druhá věž. Feedback, pozor. Pane, již tam. 3, 2, Franci, běž. 1. Moje skupina na banish, na modrou. Jo. Dohýlujte to tam, resněte France. Hýlujte mě, tankuju. Stára. DP, utíkej. Utíkej. Žijí. Jík. Jdem ven. Rychlo, dobytě ještě to jedno. Adi, zádu tady za náma. Máte, máme res, resněte Evelise. Ejlí první. Reign of Chaos. Bude další banish, to tohle nenabírá nikdo kromě Waffle, nebo tanka, co to dostane. Mám posle a otáhni to co nejdál. HPčka tam dejte. To píči jsem mrtvej. Máme res? Well, shit. Ach jo. Ocenil tady to trochu. A stejně na co tam umřelo 5 lidí zase nahoře? Hledějte to. No já jsem mal... Unleashed Torment, dvakrát po sebe a potom jsem mal okay, HP změna, a to byl se mnou bude dolů chodit Korgin a ne Celisák, protože Celisák vám to vždycky hlásí a když tady nej Celisák nahoře není a nezahlásí to, tak se to roztrhá naprosto random. Korgin, takže běhej se. Přitom to těm lidem nepíše, že mají takový první, druhý. No ale mě nezabil můj, ale že to asi vybuchlo, alebo nevím. Už je právě. Bo predsa len healer si postraží, aké sú HPčka stav. Takto okay. Ľudia z toho utekajú z paniky. Korgina, takže budeš biehať s grupou 1 a 2 ten banish a celý sák bude nahoře. Jo. Celý sák vždycky hlásí tady ty věci, takže... Já tam paní to hlásím, když je to lze bouchnout, že jo? Když okay. Tě neřekne, dobre. Tak ty lidi to bouchnou dva na jednou, když mají všichni čtvrtku HPček. Tak jo. Flašky jídla, jdem. Já to zabijem. Kus za fialovou ranžetka, všichni. To není dobrá no, strana. Jeee. Yeah. Kdo pak to měl? Ghoul. Ten se běhá na červenou. Alure. Rozestupy kolem oranžový. Korgine, pojď po toho, hoď tam spritlinku. Resně to France. Kouly. To dohýluju. Rančetka jsou na oranžový všichni. Kousek doprava, pozor na ten pělíř. Mám. A do... Alura. Jdem. Desecrate. Pod něj, všichni.
s paprskama ven. Ono bude lepšie, keď pôjdeš k tomu bossovi, keď to ide od teba von, nie vedľa mňa. Odkiaľ to ide, tak k bossovi a druhý preč. Dobrníš. Bo. Korgy nemôžeš. Orgova nebiješ. Je tam ad. Alure. Ja sú láma. Ujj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 
Ady. Paprsky. Eerie první. Lerl D. Korgin dává healing tide u Orgmonde. Kam utěkáš? Je tam velký ad. Alura. Jenom to pomalej teďka, tady mám toho bosse na ada na kikování. Kiku. Eiri první. Jdu jako druhej. Poprsek. Evely si můžeš. Teďka nic víš, to dolů nejspíš půjde moje skupina první. Nejspíš říkám, občas je to random, takže ne, že budete překvapený. Jo, moje skupina, jedna, dva. Korgin se mnou, místo celisáka. Jdeš zase do zastup. Feedback. Páru. Poprský. Jeben. To je dobrý, stoj. On nikoho nepálí. Bloodlust. Fet jako první. Dolou pojde asi wafle, pojdeme na modlo, jo? Tak se nakysl. To znamená skupin je 3-4, jo? Pouštím ring a jistou vůchni to. Smilem na okay. Modlou. HPčka. Wafle skupin na pete. HPčka. Shadow zabijíme, jo. Eiri jako první. Koule už. Zabijte tady ty. Kamarády, ještě jeden pusle. A ty Shadowy, ty Shadowy. Pozáme ven. Res másla. Feedback, rozestupy. Dejte mi tam druhý blood, vlastně. Pokud tam to tam někdo, nějaký mage. Shadowy zase, procházejí Shadowy, běhají tady. Artička. Praštěný. Chlastám. Asi kora druhý, tak třetí. Zrejnou chaos, devo auru. Pouštím ring, healing tady taky. Jo, davej. Všechno tam dej, já jdu dolů. Ber si to. Mám. Otáhněte potom ty infernály, protože od bossa. Dělejte máslo, dělejte máslo. Tankuje. Mimo dosah. Už jde, to dobře. Dobrý, máte to tam v klidu, je vás tam. Je vás tam 20, jeden mrtvej. Rozostupně, ale. Adi. Utíkejte před tím. Torment. Sorry, sorry. Naboucháme. To vím, Shadowy. To už umře. Ale ty běž to bouchnout. Ne, zabil ten páprsok, co mě vyletěl. Jeďte ho. Dobrý, je to dole. Přežiju. Jo, přežil jsem. Hej, to jsem dobrý. A ty jsi dobrý.
Tady něco smrdí, tyjo, tady něco smrdí. ale už jsem byl na cestě z platformy, ale přežil jsem to. No tak. Yes! Je tam stavka. Rasák. Naši ospek. Hovno. Nejdým. Já tam jsem totálně. Počkej, co to je? Tak, prokli. Tak děkujem. Proklikejte to, prosím vás, ještě rychle. Offspec Arkane, tuš, do Arkane tuším, jo? Kore, a Fasikore, ty ho máš do jakýho offspecu? A Franzple... Co? Zaflin. Franci, pojedeš ty Arkane někde, nebo to bude lepší pro Fasikoru, mi řekni? No, chtěl bych vědět, ale pořádně ho ještě nemám, takže... se to nevyužije. Tak se to tak nejdřív se to naučíš, okej. Ty ruce, kdyby je vůbec nikdo nechtěl, tak bych si vzal, ale na to... Korgi... Ty ruce jim měnil. Jo, tak se vezmi. Je to buď to Korgin, anebo ten, anebo máslo. Sud. Okej. Okay. Teď to dám asi teda... Máslovi, že jo, se to zaslouží. Má setovky. No já mám setovou helmu, kdybys, než setový ruce. Vidíš, slyšíš. To je potřeba spíš. Korgine, jak ty budeš potom nosit setovky? Okay. Čověče, já teďka mám to bugli nějaký, tyjo, kde to nevidím.